24. plaky! Vítáme vás! Tak, zdravíme v naší klasické trojici, možná se ještě potom někdo přidá k dojmům na Torika, uvidíme. Každopádně, my si tady společně probereme 5 novinek, spoustu dojmů a taky spoustu vašich otázek a odpovědí. Téma tentokrát nemáme, možná ale téma poslouží jako vlastně ten náš první oznámený sraz. Ještě uvidíme, jak se rozhodneme v průběhu a jak to bude vůbec dlouhý. Tak, kluci, přesně tak. Než se pustíme do novinek, máte něco na srdci? A že bychom to začali nějakou otázkou o to, kdybychom nabudili atmosféru, která se nepodarí. Co? Jako každý týden. Ne, já vás nebudu pokoušet, ale jestli máte co na srdci, teď je ta pravá chvíle. Hej, kluně, můžeme jít dělat a v pohodě to preskočíme. Myslím, že já a Joky úplně jsme v pohodě. Ale keď chceš rozprávat sám zase, tak kluně si dá nějaké okénko 5-minutové a... V pohodě. Dobře, vykopneme to těmi novinkami, což teda zase odkazujeme, choďte na náš webík amazon.cz. První novinku, kterou bych tady určitě rád probral, tak asi i tu nejžavější, ona je teda nejstarší z těch, co jsme vydali. Jedná se o zápisník smrti. Hele, kluci, my jsme věděli, že se prostě, že Hollywood chystá další hranou adaptaci. Věděli jsme, že to nebude hrát Zac Efron, toho hlavního. A věděli jsme, že bude hrát Ned Wolf. Vy Neda Wolfa asi neznáte, ani jeden z vás. Já nedra. Vůbec jo? No, vůbec. Jenom abych to přiblížil, tak on se dostal mezi pět, jakoby, mezi uši výběr pěti nejlepších, kteří nakonec zešli z něho ten kandidát na Spidermana, takže pozor, atakoval i tuhle roli, takže bylo to těsné. Každopádně se musí spokojit s tím, že bude Kirou. A mimo to teda známe režisera Adama Wingarda, kterého já bohužel neznám, skrz to, že on točil teda momentálně dva filmy, který jsem ani jeden neviděl, ale vím, že se hodně snesla jakoby chvála na to, že umí pracovat s atmosférou. A jako co u zápisníku smrti chceš jiného než atmosféru. Protože on píše, nebo on si píše i vlastně scénáře tenhle režisér a je hodně dobrý na psychologický dramata. Takže fakt očividná volba a myslím si, že Hollywood to tentokrát by nemusel úplně zprasit. Nesprasí to možná i proto, že tam máme teda oznámený Erko a o tom byla i ta celá novinka, kterou nám napsal Connery. A Erkovej film, s nima se asi teď roztrhne pytel skrz Deadpoola. To zvýrazně pobavilo. A mimo to, že se oznámilo fakt spousta projektů, který právě bylo mít tu přístupnost jakože 17 a výš v Americe, u nás teda 15+. Tak co si o tom myslíte? Věříte, že by si to mohlo tentokrát povíst a ta hraná adaptace by nemusela úplně skonat jako Dragon Ball a podobný? Takže úplně nevím, co si mám o tom myslet, no a potřebujeme hlavně trailer, no prvý, aby som si věděl tvořit obrázek na to. Joky, co ty si myslíš? Já to mám stejně jak Niko, no. Prostě můžeme jedině doufat, že to prostě, že aspoň využijou toho RK, že to nebude prostě zbytečně... osekaný o nějaký násilí nebo něco. Když si vzpomínáš, že ten zápisník ani moc násilný není. Tu brutalitu, zabíjení a krev a takové věci. No dívejte, já si myslím, že bys to mohlo úplně v klidu povíst, kdyby upustili od těch fantasy prvků. Což kdyby fakt jakoby úplně do pozadí dali ty bohy smrti. A fakt to soustředili na ten magický předmět toho zápisníku, který fakt zabíjí postavy a natočili to jako drsnou nekompromisní detektivku, tak by to podle mě mohlo fakt fungovat a spousta lidí by ani nečekalo, že to je z Japonska tady ten nápad. Jasné, lenže samotnou Death Note dost Kira využíval konverzaci přímo so svým bohem smrti. Ale dalo by se to využít tím, že se mu třeba rozdvojilo alter ego nebo cokoliv. Víme, že oni se nebojí nějak upravovat ty náměty. A já bych se vůbec nedivil, kdyby se to snažili trošku přiblížit vize realitě. Ale právě by to neupravovali až moc, no, aby to potom nedopadlo všelijak. Ale zase jako Warner Bros. Má za sebou nějaké dobré adaptace, takže si myslím, že... Tak poslední době překvapil hodně s Mad Maxem, který byl taky erkovej. Takže jako... Já nevím, musím vidět ten první trailer, aby jsem si věděl urobit o tom obrazek živý. Já hlavně si nedokážu moc představit, jak by právě ti bohové smrti vypadali v jejich podobě. Jako víme, že digitálně by to bylo super. Ale viděli jsme třeba to u toho hraného japonského filmu, že tam prostě to nebylo úplně košer, jo. Takže jako nechtěl bych, aby mě prostě Ryuka a spol prostě spasili, no. Uvidíme. Ale jako, kdyby toho Ryuku vynechali, já nevím, jako aspoň za začátku by to mohli dát, lebo přece jen to je těž dost hypně, alebo teda hypně, ale máš taky zvláštní pocit toho, keď Ryuka je boh smrti, který byl znuděný a proto prostě zahodil svůj zápisník do skutečného světa, aby to byl taky dobrý těž námět v tom dílu. Já se trochu obávám, aby oni to fakt neudělali něco v tom smyslu, že najednou se mu v hlavě objeví nějaký hlas, jo. Což by byl právě ten Ryuk, jo. No uvidíme. Random, jako. Jako bylo by to random, ale známe Hollywood. Známe Hollywood, vole. Uvidíme. Každopádně se těšíme, premiéra ještě není oznámená, ale já bych si jakože tipnul, že to bude pravděpodobně nejdřív až za 2 roky, protože víme, jak to hrozně dlouho trvá ty přípravy. Ten film měl původně být už nějak v roce 2008, pokud se nepletu. A táhne se to strašně dlouhou dobu. Dobře, no. Takže přejdeme k zápisníku, kde teda máme opatrné očekávání a uvidíme. Na novinku, kterou nám napsal Niko.
Jo, jedná se o Netflix. Jedná se o Netflix a taky určitě běžte si všichni přečíst, pokud vás minula. My jsme ho, myslím, na Facebook teda nedávali. A o čem to je? Co ten Netflix vlastně teda kutí? Pověz nám, Niko, když jsi to psal. Netflix už jakože je známý tím, že streamuje anime do světa, ale teda se rozhodl, že okrem svojich jiných seriálů, které robí, že si urobí aj anime. Ako, ne, že ono si ho sami urobí, ale teda má zmluvu, má dohodu s animačným štúdiom Production IG, čiže jedno z tých starších štúdií v Japonsku s 50-ročnou históriou, takže o zrovna o tú animáciu by som sa nebal. A Netflix asi sa postará o ten origin script, no. Momentálne je známy iba režisér, ale pokiaľ viem, ak teda už neboli pridané nejaké informácie. Jo. Ja som si to nepozeral spätne, ale vieš, v dobe, kedy som tú novinku písal, tak jediné, čo bolo známe, je taký príbeh, ktorý opísal Netflix a plus ten režisér a spolupráca teda týchto streamovacej služby a štúdia. A ešte víme název, jak se, název anime, jak se bude menovať. Perfect Bones. A je to teda drsný sci-fičko, který se bude pokušet vytvořit perfektního člověka, pokud jsem to dobře pochopil. Hej, tak zkrátce. Já to úplně zkusím zkrátit. Na záchranu vesmíru se snažil vědci vytvořit perfektního člověka, který jim pomůže udržet tento cíl, ale těch lidí, kteří vytvoří ty projekty, se zmocní zločinecká organizace, která jich bude chce zneužít na své vlastní účely. Jasně. Taková klasická zápletka podle mě. Je to ale, protože Origin Script nemá to žádnou předlohu, vytvoří si to sami a Netflix je známý teda tým, že hlavně oni uvěrňují celou sériu naraz vždycky, že to prostě nepustují postupně, jak HBO a jiné prostě historie, no prostě jiné televizie, že každý týden nebo v nějakém intervale, ale Netflix to dobně naraz, no. A to to do všech krajín. Ale je hodně hezký, že Netflix se takhle, vzhledem k tomu, že oni jsou po celém světě, takže je hezký, že oni se snaží to anime dostat jako všude. A snaží se nějak jako zglobalizovat. Že pomalu už jde vidět, jak to všechno odchází z Japonska, jo. Dostává se to k nám. Jako stává se to populární, což je velmi dobré, lebo čím více lidí nás bude sledovat, tím vše. Ale zajímavé je to, že právě nějaká americká služba bude pracovat s Japonskou na společném projektu. Takže jsem zvědavý, jak dopadne americká kooperace, ano, právě na. A jak velký zásah do toho oni samotní chcou mať? Minimálně skrz tu animaci, kterou právě, jak říkal, zdělá to EG, který z poslední doby třeba lidi budou znát určitě z Kuroka, tak si myslím, že ta animace jako minimálně bude znamenat to, že aspoň se na to bude dát dívat, i když ten příběh třeba úplně nebude překvapovat, jo. Takže uvidíme, no. Ale jak jste tady kluci říkali, je to určitě jedině dobrá zpráva, jako. A já jsem fakt jenom v hypu na to, co dál z toho bude z té spolupráce. To bude třeba 12 dělo, takže. Ale je to první krůček. No jasné, ale bude to 12 dělo a hovorím, že jako to si každý pozrieš, vyskúšaš za jeden večer, keď to bude baví, máš to, keď ne, tak určitě. Si vyskúšaš prvý díl určitě, protože je to něco, čo tu ještě nebolo. Mhm, ok, no a když jsme u toho Netflixu, tak za 4 týdny, Daredevil. Ok, tak když jsme u toho Nika, tak ještě probereme jednu novinku, na kterou je hrozně pyšný. Probereme nové Slice and Life. A jedná se teda o anime, pokud se nepletu, Sweetness and Lighting, který teda bude vycházet z předlohy z manga. A je to takový krásný příběh, který dokáže rozehřát na srdíčku. Že jo, Niko? Hej, strašně prostě. To je ideální. Hej, když jsem to písal, že toto fakt někdo sleduje. Ale ne, jasné, no, ale není to prostě něco, co má lákat. Ve zkratce ten příběh je o tom, že vlastně zůstane otec, který mu zemře teda, no otec, jak to říct, manžel. No manžel zůstane, budeme. Malou dceru, o kterou se budeme se starat, protože mu manželka umře a on není moc zkušený ve vaření, ale ne, že by zavolal Soumovi, on tam potká jednu svou studentku, kterou vyučuje a zjistí, že ta studentka vlastně docela jako sama, že nemá rodinu rozvrácenou a blablabla, bla, bla. A tak si k sobě najdou cestu, ona mu bude vařit a společně si budou nějak žít a jakože už tady z toho popisu jde poznat, že to fakt bude prostě takový to čistokrevný za srdíčko, to anime. Ten příběh, který prostě u toho budou kapesničky a když budete nemocní, tak se na to budete dívat. A Joky, pláká tě to? Určitě. Jako, já mám Slice of Life rád. Vypadá to, že podle coveru tam je nějaký dítě, jako mladší, takže to bude možná hodně blízko. To je jeho dcera právě. Ano, takže to bude hodně blízko asi Barakamonu aj, jakože takovým feelingem. Haru-chan! A já se teďka nejsem jistý, nevíš, jaký to bude sezóně? Ne, asi. Myslím, že v letní, ty to teraz. Jo, v letní, protože jsi psal, že už takhle toho tam je dost, no. Když to bude v letní, tak to bude fajn prostě na ty letní večery, to zase jako zahřená srdíčku. To je prostě a pěkný. Určitě tam zase bylo vyšude jakoby ty prostředí letní, takový to jako. A budou tam hezký barvičky, to je jasný. Tak jak říkáš. Každopádně manga už má 7 volumek a samotný Niko vlastně psal, že docela rychle se oznámila ta anime série, no. No, ale tak začala v roku 2013, nevím teda v které části, ale víc mě možná povedat, že iba po dvou roku, ani ne po troch. No. Ale ono tady u těchto příběhů podobných to bývá, protože tyhle mangy nemají dlouhotrvající příběh. Oni většinou brzy skončí, maximálně tak 15 volumek. A já bych mohl rád, kdyby právě to zadaptovali, už kdyby to bylo uzatvorené, protože ta série samotná by lepší působila. Jasně, jasně. Okay. Ale ono to pravděpodobně ani tak nebude celý jako fanem.
Že to bude jen podle mě 12 epizod, to asi ne, a to určitě nebude celý, takže... Takže asi to budu zkusit na sezóně, no. Dobře. Tak jo, předposlední novinka se týká sportovky All Out, tu jsem tedy psal já, hype. A jaký to je pocit, Joku, když tady probíráme novinky, pod kterou jseš podepsaný? Ale je to fajn pocit, mě to bude nevadí. Když na něj zautočí, tak tu novinku jsou celé psal já, ale on to tam 3 dny blokoval. A kdyby to neblokoval, to napíšu já. Jo, jasně. Tak jo, All Out, hele, o téhle sportovce už jsme se o tom právě bavili, takže ve zkratce ukázal se nám novej promo poster, který ukazuje vypracovaný prdele a zadky. Nice. A kluci, já jsem trošku zklamaný, protože já jsem si původně myslel, že ten uprostřed s osmičkou na zádech bude hlavní hrdina, já jsem si to původně myslel. No ale jak on bude ten kapitán, no čo jsem si já četal tu synopsivu, tak on bude, abo teda... On je kapitán, třiťák. No. Ale on právě ten malý tam přijde do té školy a on jako tam potom má problém so šikanou oni dvaja. No ale potom si právě najdou cestu k sebe právě skrz to rugby. Mm-hmm. Jinak ten vpravo, co se usmívá, ten tlustej, tak ten, ne, sorry, ten co je vpravo tlustej, tak to je kapitán. Ne, ten z toho osmičko je kapitán. Hej. Ne, ten tlustej, ten iba pohodák. Já ti nevěřím, mám pocit, že kapitán je víš to? On to psal a ví hovno. Já ti říkám... A počkej, možná vím hovno já, ale zkus to. Já ti říkám, vole, že prostě tlustěch je kapitán. A vsadím se s tebou, o co chceš, vole. No prdele! Ne, vicekapitán. Vicekapitán, sorry. Vám, že jsi nenapisal nějakou sračku do novinky, kámo, ale to má být overé, nevíš, informace. Ne, máš pravdu, kapitán je červenou vlasy. No, každopádně, jak říkáš, ten hlavní hrdina, on teda, on ani trpí menšího vzrůstu, což jde i poznat, že on prostě oproti ním je fakt malej. No a víš, proč o tom tolko vím? On má to zaujalo. Ale... Dobře, tak on bude tělo na tělo. Vidět ten zadek a to chci. No, to bude akčné, kámo, prostě. Hej, ale je to až na podzim teda, takže já jsem trošku zklamaný, protože jsem čekal, že to bude dřív, no. Hej, ale pozor, koukal jsem na mangu a je to první z mang oproti Kurokovi, Yowamushi Pedal a teď z poslední doby toho Kuroka. Je to první manga, sportovka, která vypadá v manze dobře. Protože mi se tady ti tři, co se jmenoval předtím, mi se v manze nelíbí. Jako já fakt to anime dělá... A vypadá jako dobře jako krezomě? Ale... Jo, právě. Mě fakt jako Yowamushi Pedal, víš, jak to miluju, to anime, ale jako manga je fakt hnusná, podle mě. Tak já nevím, ale mě už ten vizuál zaujal k tomu anime, jako tam to je fakt pěkné rozměstnění farb. Určitě. Mně se tak červená, že jo. Každopádně, já teda vůbec jakože rugby žádný jsem nikdy nesledoval, takže ani nevím ty pravidla a nic, ale jak ty říkal jsi to dřív, prostě bude tam ten kontakt, bude tam ta akce a podle mě to bude super. Vadí mě trochu, že to zase bude mířené na ty holky, což tobě nebude vadit, protože ty na sportovky nejsi zvyklý, ale my už jsme trošku možná z toho otrávení, protože vždycky tam jsou ti dva hlavní, což tady bude ten blondiák s tím hlavním hrdinou a oni budou jakoby takový ti dva rivalové. Jo? Nevím, nemám to být právě o tom málem skoro. No, ten malej, ale ten blondiák bude jeho jakoby rival. Mm-hmm. Něco prostě, jak jsme zvyklí z Haikyuu, kde hlavní hrdinové a z Kuroka, kde jsou, jo, Kuroko s tím, s červenovlasím, takže tohle je trošku, co mě vadí, že prostě ta originalita v tomhle není, ale já jsem to psal tady v tom článku, že sportovky nesází na tu originalitu, ale že opravdu je to o těch postavách a o nich je to vždycky, takže uvidíme, no. Každopádně ten tým, kterým za tím stojí, to už teď prostě naznačuje, že to bude pecka, protože tam máme vlastně spolupráci Madhouse a TMS Entertainment a to je právě skloubení Huntera, One Punch Mana, Yowamushi Pedal, Noragami. Až nevíme, ale kolik bude dělo toho. Hej, pravděpodobně máš 12 nebo 25. Je to, to sportovka, ale ty většinou je 25, takže to jsou většinou sezonovky. Ale tady ta manga taky nemá zrovna extra moc volumek, ona má kolem 8 volumek, takže zatím jako je to docela brzo taky. Jo, že to jako vypálili, ale ty kavry jsou nádherný, jako. To jsem zase na ně koukal a jako fakt moc pěkný. Ale chci říct, že opravdu mě překvapilo, moc mě překvapilo, že ta manga vypadá dobře nakreslená, já jsem to fakt nečekal, ale je hodně mířená na holky podle mě, že ty kluci tam jsou fakt jako sexy. A hlavně prostě jsou strašně vypracovaní. Pak jako taky hrozně, to máš takový to Včko, víš, pod břiškem a takový, ne, prostě klasika. Ale tady to hrozně bije do očí, no. Ale jak už tady nám psala ani vlastně Scars, tak ty vypracované zadky jsou to, co ho nalákalo. A takže děkujeme za koment. Každopádně já se hodně těším, já jsem to říkal už tehdy, že se hodně těším. A myslím si, že to letos nakopne prdel právě tému fotbalu, co bude. Tému Days. Jmenuje se to Days, Days, ne? Protože tam jsem zase zklamaný, o tom jsme ještě novinku nepsali. U Days jsem zklamaný, no ale ne u ten nový vizuál. Ten ne, no. Ale tam jsem zklamaný právě z těch postav, jako. Ty mě nepřijde vůbec nějak atraktivně, přijde mě jako dětinští úplně. Mě samotný ani fotbal nejlák jako téma. Takže... Jo. Okay. OK. Tak uvidíme. Každopádně na rugby určitě hodně sázíme a těšíme se všichni. Dobře, no. Takže joke je zase bez novinky, tak máme k další Kubovi, Kadenovi. Zmrdí, jo. Tady jenom ve zkratce, protože jsem mu napsal dneska, předpokládám, že spousta z vás to ještě ani nečetla. Každopádně věděli jsme, že Soma bude mít druhou sérii, joke jsme už probírali, že vlastně jsme překvapeni, že vůbec druhá série bude, skrz tržby Blu-ray k té první. Ale druhá teda je, nebude mít jenom Shokugeki no Souma 2, ale bude se jmenovat The Second Plate, jako druhý talíř, nebo... No.
Nějak tak, což tak, dobré. Pěkně odkazuje dobré ty. Na to. A je smutný, že vlastně mimo to, že to teda bude v létě a opět na tom bude pracovat stejný tým, takže stejní dabeři, stejný studio, stejná scénarista, tak jsme vlastně nedostali ani jako nový video. Dostali jsme jenom novinku, která byla už v prosinci, že prostě trailer, který ukazuje všechny ostatní postavy z turnaje. Protože, jak jistě víte, tak první série skončila začátkem turnaje a druhá série se ponese v tom turnaji, takže uvidíme, no. Já jsem nedávno právě Soumu dokoukal anime, komplet. A já si vydarené, ne? Prosím? Já si vydarené, keď zachoval se ten tým. Jo, určitě. Já právě nechápu, proč se to těm lidem nelíbilo moc, nebo proč ty prodeje jsou tak slabý, jako. Protože ta manga je úspěšná a ty anime moc ne, takže fakt jsem to nepochopil. Je pravda, že ta kresba v manze je mnohem hezčí než samotný anime. Jenže v anime mě prostě to vaření bavilo o trochu víc, protože přeci jen v tom máš ty barvičky a všechno. Což manze prostě pro mě ztratilo později trochu význam, no. Ale Souma opět, jako každý správný shonen, sází na ty postavy a teď je tam fakt strašná kupa. Hodně mě mrzí, že prostě se většinou do jakoby na přední linie dostanou jen ty hlavní a že prostě ty vedlejší postavy musí ostrouhat, hlavně v tom turnaji. Ale jako velká chvála té první série, já na tu druhou se určitě těším a v tom létě, protože to tam máme v létě málo, tak jako proč ne. Jinak kluci, máte teda podezření, že by mohlo v létě být na Natsu 2? Protože jako duben už se nestíhá. No, bude to léto nebo podzim? Jinak abys viděl, tak my s Joukem jsme měli výbornou hádku, který tvrdil, že to bude ještě v dubnu. No, ale to bude ještě prosinci a to ještě má nějaká naděje. No, a co ale... jsem ti říkal? Jako tak to jim už vyšlo to oznámení jedno, které jsme se nic nedozvěděli, které jsme vtedy vzpomínali, ale hej, kamon... Podzim spíš. No takhle, pokud... Já si myslím, že to bude podzim. No. Pokud oznámení nebude do dvou týdnů, tak určitě podzim. No. A pokud si máme tam, tak i prvá série vyšla podzim na podzim. No tak to by dávalo hodně smysl. Ne, první seka... V létě? Ne, dubě. První seka byla... No, počkej, v jarní se to nebyla. V jarní? Okej. Okay. Se pletu? Nám to vždycky jim to napíše do komentů. Nebo skončila v jarní? Oni nás radí opravdu, už jsem zjistil. Ne, možná končila v jarní, sorry. Takže možná podzim byla. No ty jsi to překládal, ty bys to měl vědět. Ne, možná máte pravdu. Já bych to zjistil, protože to komentou budou. Ne, jen napíšu, jestli dávají vůbec pozor. Okej, okay, ohledně jsou mi teda asi všechno, jen jako ve zkratce, vím, že Niko to nebude zkoušet, a ty Joe Kucu vlastně, jaký ten vztah tam máš? Je naopak to chcem vyzkoušet z nějakého důvodu. Fakt? Ale mangy to chcem vyzkoušet. No, okej. Okay. Ale já mám pocit, že jsem to už říkal o sebe, že mangu jsem ukončil někde kolem kapitoly 90. To je dost, no. To bylo ongoing v té době teda, což je 2 roky zpátky, nebo jak dlouho to je. Po turnaju, no. A anime jsem zkoušel 2 epizody a dál se mi nechtěl, no, tak znáš, co jsem... Já jsem to říkal jenom Joukovi, ale řeknu to i tady lidem. Mě hrozně vadí, že v anime udělali ze Soumy, nebo jeho vlasy a všechno, ten vizáž, udělali Soumu už v první sérii, v prvním dílu. Ho udělali tak, jak Souma vypadá... Na konci manze. Na konci manze. Protože on na začátku manze má úplně nakrátko ostříhaný vlasy, úplně tak jakože strašně na hlavního hrdinu neobvyklý, protože většinou mají dlouhý hár a tak. No, máme takový ty špičatý. A on to má tady prostě vyjetý, víš co, tady má tu jizvičku, ne, přes obočí a má nakrátko vlasy. A pak až později vidíš v tom průběhu, jak mu ty vlasy rostou. A v anime prostě už v prvním dílu už má ty vlasy, jako jak je má na konci toho turnaje. A to mě prostě strašně mrzelo. Jsem vlastně nechcel se s tím designem toho postavy, no. Jako, A to je škoda, lebo tam právě vidíš ten vývin, no, díky právě vlasom, a i teď Soumě je timeskip a Souma tam má ještě ty další vlasy, takže to vypadá už dospěle, že vypadá. No, oni fakt jako stárnou ty postavy, takže to se mi hrozně na tom líbí, jo. Ale tohle mě fakt zamrzelo v anime, to jako, teda musím říct, že to mě hodně zklamalo a byl jsem fakt z toho smutný, no. A jinak teda je pravda, že i v anime přeskočili pár kapitol, ale jako nebyly extra důležitý, takže to se dalo docela pochopit. Tak je to v pohodě, no. Jo. OK, tak k novinkám je to asi tedy všechno, ne, pokud se nepletu. Aha, určitě. Dobře. No a než přejdeme úplně k těm dojmům, tak máme ještě nějaký slova ohledně té naší přednášečky? Jako víc méně všechno jsme podali v tom videu, v té videopozvánce. A rozumím, co bychom ještě jako dodali. Že tam bude joky. Moje joky, no. Já nebudu přednášet, nebojte. Všichni napište joke přednášet, please. Ale nebudu. Ale budu vám prodávat lísky o tomboli. Oh, je to tady, Hyperd. Hej, ne, jakože pokud vám vůbec, určitě zkuste dojít, urobíte nám všetkým radost. A... Je škoda, že lidi začínají psát skrz tu dálku, no. Hej, na to se veľa lidí vyjadrilo a jako, já si myslím, že to právě o nich míle, protože napísali, že nemají záujem, ale napísali, že právě nemůžu dojít, lebo to dlouho trvá a to je, jako to je pekné, no. Len škoda, že... Ale zase nemůžem prostě jako být všude, no, jako určitě, pokud by to bylo super, tady máme výhodu, že to je prostě Brno, naše prostředí a můžeme si dovolit teda ten prostor získat, jo, ale nemůžeš jet si prostě do Prahy a doufat, že tam seženeš nějaký prostor. Jasně, no, takže, nevím, ale já si myslím, že ta přednáška se podarí, že lidé se zabaví, že určitě přijdu,
A dopadne to pro mě pozitivně. Ale jako a budu... jak to pozitivně dopadne, tak si to určitě zopakne. No. Budu tam minimálně já. to je důležité, ne? Já si myslím. Hej, ale na Facebook eventu se nedáš going, ale se dáš interested. No, tak ještě nevím. Okay, okay. A to bylo, aby to nevypadalo, jako, že půjdu, víš. A jinak určitě ono jde o to, aby jsme fakt vyzkoušeli ten potenciál toho daného formátu, jaký takhle chceme zvolit, a pokud by to fakt mělo úspěch, tak nemáme problém to pravidelně opakovat. A neznamená pravidelně dvakrát do roka, ale fakt častěji, no. Takže uvidíme tedy. Ok, dobře, tak ty dojmy. My jsme teď viděli, nebo někteří z nás viděli nějaký ty anime. Tentokrát jsme řekli Nikovi, že může přenechat gate a podobné sračky někomu jinému. Jo. Jinak na gate recenzi stále čekáme, Niko. Okay. A jinak nikdo ti tam vlastně nepsal, že seš jako šmejt, ne? Že se mi to nelíbilo. Nějak se... Asi s tím souhlasí, jo. Pár lidí se baví k tomu gateu, že viděli 12 dílů a že nevěděli, jak to mohli vydržet, no. Takže... Tak vidíš. Takže jsem rád, že, no, že nejste šupáci. Ne, my jsme to tady říkali s Nikem nějak jako dva dny zpátky, že máme pocit, že plky fakt poslouchají lidi, kteří prostě v hlavě nemají nasráno. Inteligentní, no. Inteligentní lidi. Je chvála na vás, lidi. Jo, takže vás milujeme všichni. Ok, ty dojmy. Takhle. Budou recenze určitě, asi pravděpodobně na oba dva tituly, které teď probereme, ale pojďme nejdřív nějaký ty dojmy první. Jedná se o Prince of Stride, což je jeden z pěti titulů, který jsme hypovali v té sezóně. Jedná se o titul od studia Madhouse, což samozřejmě měla být záruka kvality, a jedná se o titul, který je originálního scénáře, vychází z PSPčkové hry, mám pocit, nebo z PS Vitové, a jedná se teda o ten běh. No, Joku, ty jsi viděl první jako epizodu tak nějak na půl. No, jsem tak jako trochu proklikal. Trochu to proklikal. Viděl jsem celkem asi 6 minut plynule a zbytek jsem proklikal. Ok, a co si o to myslíš, jako? Tak jako ten děj v tom, když si to proklikával, byl dobrý, ne? Tak rychle uběhal, tak svěžně prostě nemá si dojem, že, jako. Že to stojí, ne, že to stagnuje. Tak já to vezmu tak jako nějak od začátku, tak jako to stěží animace. Ta vůbec nebyla špatná, přišla jako prostě na Madhouse, prostě úplně v pohodě. Bylo to plný barev, což občas bylo do očí. Nicméně nebyl to vůbec špatný. A to je asi tak všechno, co se ohledně ty animace dá říct. Co ty postavy? Postavy, ale no. Jelikož jsem to tak proklikal, tak jsem na postavy jako nedával moc pozor. Jediný, co jsem si všiml, tak tam byla ta holka, ta ani nevím, jak se jmenuje, nečka. No. Pokud tam bylo její jméno řečeno. Bylo, bylo. Taká zrovna si klikli. A tam od prvního pohledu mi přišla strašně otravná. Já souhlasím. Já to teda viděl, neklikal jsem a je otravná. Prostě, a ten její hlas, ta deberka mi se to vůbec nelíbí, prostě. To se nedá postavit. Pak tam byly ty postavy, to prostě jsou typiští sexy že jo? Bišonenci. A měl jsi tam i vlastně v první epizodě, ne, tam nebyl jiný tým, tam byl jenom ten jeden, no, ten jakoby hlavní. No a co říkáš na ten samotný běh teda? Samotný finálový běh vůbec nebyl špatný, jako přišlo mi, že sice má to být u parkouru a z celého běhu jsme, běh trval, já nevím, kolik, 4 minuty, 5 minut možná. A víceméně jsme viděli jenom běh, jo, jako nějaký skoky tam byly, nějaký... Byly tam dva skoky přes stůl a přes zábradlí a no, přes ty schody jednou, no. No a nějaký budovy, tam jsem skákal na tu madraci, nebo co to bylo. Jo, přes skrz to okno na madraci, ale prostě no. Bylo toho málo, se mi dá, jako... Ale víš, proč toho bylo málo? Protože vlastně to byla první epka, ve které jenom oni chtěli zkusit, jestli ten tým má pořád šanci no, jasný, se ne. Schopit. Já nechápu, ale... Já nevím, já myslím, že na první epizodu já jsem byl docela spokojený, ale co jsem četl, tak dál už to prý není úplně jako šerno. A já se zpítám ještě jako, tam ti postaví, keď skáču a běhají, tak mají jako trošku také nadludské schopnosti. Ne, vypadalo to docela reálně, jako co tam dělali za pohyby, tak normálně si najdi na YouTube nějaký parkourový nebo free run videa. Jasně. Tak není to přehnaný, normální věci. Jako, není v tom žádný napřirozeno. Což jako je asi plus, by jsem řekl. Protože ale... kdyby tam prostě dali černercovský schoky, tyhle 2 metry do výšky, jo. Hej, to by asi bylo mech. A... No to by bylo taky ten mainstream, no, kdyby tam tak dají. No já si pamatuju moc dobře, že jsme se tehdy o tom bavili, že ty jste, myslím, Niko, my jsme měli novinku právě All Out a právě Prince of Stride. No určitě, jak jsem o to něco hovoril, tak jsem to procentně hovoril, že to je zajímavější tím, že to je parkour, než že to je běh. Jasně, no ale tam jde o to, že my jsme se tehdy právě jako dohadovali o tom, že jestli tam ten parkour bude, protože já jsem říkal, že si myslím, že to tam bude, a v tom případě si řekl, že by to bylo docela zajímavý, protože přeci jen samozřejmě běh. To máš průky, které ti to vela uživě. Právě. No a to chci teda říct, že jsem rád, že se to nakonec právě tohle potvrdilo. A Joku, ty jsi vlastně fanoušek docela Mirror's Edge a já teda jako vím, že to říkám furt pokaždý, když se Prince of Stride bavíme, ale na mě to hrozně dýchá Mirror's Edge atmosférou. Jako jo, hrozně, docela, ale. Jo. I ty, jakoby, ty světilka, ty barvy, ty budovy jejich. Mně to přijde hrozně jak ten svět té Fate prostě. Určitě souhlasím, no. Jo. OK, no, já jsem to teda skouknul do 3. a 4. epizody, jsem si jistý. Už se mi tam ukázali ostatní týmy. Ale jako, já jsem fakt zklamaný, no. Jakože ten běh sám o sobě je super, mně se hrozně líbí ta...
vlastně to vzájemný potom mezi postavama, protože oni vlastně, oni běží, oni vystartují a teď ten druhý musí včas jakoby vystartovat, aby si předali štafetu. Prostě jakmile jeden trochu víc zrychlí, tak už ho jakoby přeběhne. To je taky hodně zvláštní a já si úplně dokážu představit, že tam bude plot twist takovej, že buď to jeden nestihne, Nebo to už to tam bylo, něco takového. No, já jsem to neviděl. Protože ta jedna postava je strašně rychlá a ta druhá se bojí zrychlit, protože ví, že je nejrychlejší. To musím No, tak on ví, že je rychlejší než ten druhý a nechce ho předběhnout. A oni se musí ho potkat v tom jednom bodě. Aha, tak. Oni se jakoby, jdou jakoby ze dvou stran, prostě do kříže. A musí se střetnout, přidat štafetu a ten druhý má tak, běží tak, dál. Nebo tak oni se nemusí setkat přímo v tom bodě. No, jasně. On tam jasně. Potom ještě ten, co běží první, tak tam potom má ještě takovou cílovou rovinu, jak kdyby pro něj cílovou rovinu, kde vlastně do toho, než době na ten konec, tak to tak musí stínu předat. Jako. Jasně, no, no. Takže ten je tam mají nějaký prvok štafety? A tak? No, to je právě štafety. No, no, je to právě. Musí si tlesknout, jinak se to nepočítá. Vlastně si pravého roče to za blbost, že se bojí zrychlit, aby to by to vyhrál, alebo? No, on, protože ve chvíli, kdy tam jsou ti dva hlavně rivalové, jo, tak ten jeden běží a teď ten druhý čeká, kdy má vystartovat, aby se teda potkali někde. Jasně. No ale on prostě jakoby běží a minou se jenom skrz to, že on se prostě bál jakoby zrychlit ještě, protože je zvyklý na to, že ho nikdy nikdo mu nestačil, příklad, jo. Mm-hmm. Takže on, a pak ten druhý rival mu samozřejmě nadává, jako dej do toho všechno prostě, já to zvládnu. Mm-hmm. Já tě stihnu doběhnout prostě. A to je, jako, to je celkom dobrý prvok, lebo tam potom vytvára se ta atmosféra, jenže, že ten druhý v něho neverí. Jenže si vím, že sleduješ 20 minut a tohle je v každé tak 4-5 minut. Aha. A jinak zbytek je totální vata. Totální vata, která tě nezajímá. Tak lebo to bude asi tím, že to je nejlepší prvok. Jako, já jsem právě sázel na to, že to bude podobně jako ostatní sportovky, které mají fakt ty dobrý postavy a všechno, ale tady není nic nového kromě toho samotného běhu. Mm-hmm. Máš prostě perfektní parkour, později jsou fakt výborný parkoury, kdy prostě po střechách a podobně, je to fakt super. Ale máš pocit, že prostě to už jako, ne, že bys to někdy viděl, to neříkám, protože běhací anime nemáme, ale je to takový, že jenom skrz ten běh to sledovat prostě, když tam nefunguje vtip, nefunguje tam jakoby ty postavy moc a kouká na pěknou animaci, dneska jsou skoro všechny anime pěkný. Takže máš plán to dopozit radši, ne? No jo, skrz to, že to má 12 epizod, abych to zrecenzoval, ale jsem z toho zklamaný a rozhodně to není ten titul, o kterým bych jakoby básnil, jak jsem si původně myslel, že to bude. A pro mě to je podle doby Madhouse, které docela jakoby se nepovedlo, no. Ale říkám, ta vzájemná spolupráce těch lidí v tom běhu je superová, to mě fakt baví. Ale třeba pak tam jsou představeny ostatní týmy a to je prostě fakt jako bišunenci, jako fakt vyloženě pro ženský, vole. Dlouhý vlasy, sexy těla, nezajímavý postavy, hrozně zženštilý všichni. No dobrá, ještě ty animace, čo hudba a opening? Opening, mám pocit, že stejně jako ending se mě nějak extra jako nezarili do paměti, i animačně. Animačně mi to hodně připomíná Trigger Studio. Já mám pocit, že v první epizodě opening ani ending nebyl, takže já ending tam nevěděl. Byl, ale opening ne. Ending nebyl. Já mám pocit, že tam ending byl. Já jsem se díval, já jsem to ani nestahoval teda, já jsem se díval online a já mám pocit, že tam byly titulky, ale v nich bylo normálně video, jako to se děje dál, jakože normálně jako se anime. Hej, tak sorry, ale tak to možná máš pravdu. Ani jedno, jako. No ale jako nic jako světoborného. Ale chci říct, že mi se líbí, že ta animace má svůj styl, je to taky hodně futuristický. Jakože fakt máš pocit, že se to odehrává jakoby v nějaké blížší budoucnosti, že nemáš pocit, že to je současná doba. Což jakoby mi se mi líbí, že třeba ten, kdo strávil nad designem toho světa a těch lokací, kde oni vždycky ty nějaká obří lokace, takový velký hřiště, ve kterém oni běží, tak asi si s ním vyhrál, jako to jo. Ale jinak prostě tam málo věcí funguje a to mě fakt mrzí, no. Dobrá, ta myšlenka toho děje je vlastně, co vyhrát soutěž, alebo? Jasně, to je v každé sportovce no, většinou. Stát se jakoby tím, většinou je to tak, že prvá, ten hlavní postava, ten prvák, kdo jde do týmu, který už nějakou dobu prohrával. Jsou tam třetíáci, kteří mají poslední ten rok na to, aby mohli vyhrát a pak jdou na jinou školu. A samozřejmě to o tomhle. To je skoro každá sportovka. Ale tady teda je to rozdělený tím, že tam je teda těch pět lidí, co běží, je tam dokonce jeden, který jsem ze začátku myslel, že se vůbec nebude účastnit, protože vypadal jako hrozný geek. Jedná se o toho brýlatýho, který se založit Shogi. Jak tam potom byl RT. To je jediná postava, která mě docela ze začátku bavila, no. Ale pak tam máš jako kapitána, který je hrozně badass. Pak tam máš prostě jakoby postavu, která je strašně zženštilej, po kterým všechny holky jedou. A pak tam máš teda dva hlavní rivaly, no. Prostě klasická jakoby kompozice postav, no. Ale musíme prostě brát ohled na to, že to nevychází z předlohy a že vymysleli hru, teda že vymysleli seriál podle hry, kde prostě si vybereš panáčka a běžíš. A pohledná hra se těžila? Prince of Stride? Jo, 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 alternativ. Alternativ je anime, ne? Hra se volá jinak. Myslím, že taky alternativ. Ano. Já se ještě vrátím na chvilku k tomu běhu samotnému. Já nevím, jestli to je dál nějak jako, jestli to nějak jako řeší, nicméně ono tam se dá nějaký ten parkour, ale tam se to v tom běhu nějak nehodnotí, ne? Tam prostě tam jde čistě. Ne, jde čistě o to, jestli ty zrychlíš díky tomu nebo ne, protože ty máš třeba dvě možné cesty a jedna je parkourová a jedna rovinka a je na tom člověkovi, kterou si vybere. Je škoda, že to prostě není jako v samotném tom běhu ten parkour nějak hodnocený jako ještě. Možná to bude později, to fakt nevím.
Protože já si myslím, že by to tomu mohlo dávat ještě nějaký aspekt. Určitě. Protože divi, má člověka, který tam prostě dělá super salta, vole, backflipy, sideflipy. Tony Hawk třeba jo, na skateu, já se neznáme. A pak máš člověka, co prostě běží. A běží. A prostě běží, jako. A prostě kdyby aspoň ten, co dělá nějaký ty... ty jumpy, tričky, tak kdyby aspoň z toho měl nějaký jako profit, jako, než ne nějaký malý boost. Ale jde většinou o to, jako. Že to je fakt ten boost, že ti to do té zatáčky vykopne a všechno možný. No jasný, ale chápu tě. No dívej, v těch třech epizodách jsem se nedostal ani do Inter High, jako do toho turnaje. Tam prostě první epko a tu zviděl, druhá epka je většinou trénink a třetí epka je seznámení s dalším týmem. Mm-hmm. Takže za těch 12 epizod už to myslím ani skončilo dokonce. Takže... Ne, má to myslím 8 epizod. 8, tak to doženu ještě. No. Takže jako zatím jako prostě opatrně jsem zklamaný a uvidím, co bude dál. Jako fakt jsem čekal větší bombu od toho a je super, že ten běh se povedl, ale chtělo by to prostě i to kolem, no. Pro mě osobně. Takže docela zklamáníčko. Tak, ale co naopak zklamání není a co mě fakt jako by úplně mega překvapilo, tak je druhá série Noragami. Což teda jako zase si musím sypat popel na hlavu, no. Jako u Askla za všech možných sérií, který jsem vždycky odsoudil. Ale první série, máte recenzi na AM Zone, stačí se na to podívat. Myslím, že jsem tomu dal 6 z 10, nebo možná 7, proto aby holky mě nezabily. Myslím, jo, ale původně jsem dal 6, mám pocit. Pak jsem to nahrál znovu. Já mám pocit, že úplně poprvé, když to vyšlo, tak si říkal něco kolem 8, 9 možná. Jako. Fakt? No ale nakonec to byla 7. No, nakonec to měnil. Jde o to, že ta první série teda... Jak to říká Niko, který viděl ten úvod, je to prostě nic novýho, hodně to připomíná Solitera, navíc mě to přišlo takový hrozně komorní, jo, takový prostě nějaký. Ale... Ještě ti doplním, no. Že ten vtip, který tam byl, tak pro mě nefungoval. Mm-hmm. V tom prvom díle mi tam nepřišlo nic vtipné, to, co tam malo být vtipné. Jako a to je zrovna věc, se kterou já nesouhlasím, protože mě zrovna vtip jakoby jediný, co mě tam jako tak docela bavilo, no. Jako ten samotný jato mě bavil, kde prostě máš, vole, 5 centů, vole, za splnění přání a hrál si furt na toho děcku a tak, jako. Mě to tam nějakých prostě, nevím, nějak mě to prostě bavilo, ne, no. Mě to přišlo také, nevím, jak to vyjadří, asi trapný humor, alebo tak, prostě. Lacné. Dokonale. 5 centákové. Okej, každopádně ta druhá série, mimo to teda, že první série skončila fillerově, ale ono nakonec dostalo se to do stejného bodu jako manga, akorát to finále šlo trošku jinou cestou, jo, než samotná manga. Udělali to trochu víc na emoce. No a druhá série teda má 2 arky v sobě, je to teda zase 12, 13 dílů. První polovina anime se zaobírá Bishamon, což je ta bohyně války, a druhá polovina se zaobírá Yatem, což je teda ten bůh, ničeho. Ten hlavní hrdina, no, ničeho, který nemá ani svou svatyni. A musím říct, že první polovina teda byla o trošku lepší, zatím teda, a jako představila tu Bishamon, což je prostě bůh, který kolem sebe má miliony klenotů, miliony těch zbraní a jakoby je strašně hodná, což prostě bůh války by neměl být. Takže samozřejmě mezi sebou má nějakého zrádce, který s tím nesouhlasí a chce ho killnout a podobně. A když prostě nějaký klenot se znesvětí, tím pádem se znesvětí i ten samotný bůh, ten majitel. Takže prostě jakoby jsou tam takový různý útoky a takový jakože... Dejme tomu, že taktiky, jak už svrhnout. Jako z rady a tak. Z rady a tak. Intriky, no. Ano. A je to takový sice politický a nemoc akční, až na to finále, ale je to strašně zábavný, jako. Já jsem úplně byl v šoku, protože mi to hrozně bavilo. Přitom, já si pamatuju, že já jsem si z první série skoro nic nepamatoval. Já vím, že tam byly tam ty 3 hlavní postavy a pár bohů, ale jinak jsem si fakt nic nepamatoval. Ani zákony světa, ani nic, jako. Úplně mi to vykouřilo se z hlavy. A ta druhá série to prostě nakopla a já jsem se ani nějak nestrácel, prostě se jelo dál a říkám, hej, to je vlastně kurva dobrý, jako. Ale nevím přesně, čím to je, jako. To je ten důvod, že, nebo to je ten problém můj, že já to ani nedokážu potom říct asi i v té recenzi. Já prostě nevím, čím to je, že je to lepší. Ta, no, druhá, chápem, no, ale ta vlastně... druhá polovina se zaměřila na to Yata, to teda mám ještě dokoukat, mě chybí 2 díly. Ale to je taky jako docela zábavný, protože jsme viděli, že Yato teď je jakoby nějakej a v minulosti jsme věděli o něm, že je strašně byl bedes a drsnej a zabíjel. Prostě samuráj, on měl i tehdy jiný vlasy a chodil v tom kimonu a jako takhle ta pohroma, jako jo. A jako já jsem to říkal tehdy přece i Wolframu, říkám, no jasně, bylo, tak prostě postava, která momentálně, nebo postava, která má 1000 let před sebou, jako za sebou minulosti a byla hrozně temná a dark, ale ve skutečnosti je to jako hodná duše, říkám, já jsem už otrávený tady z těch hrdinů, ne, kteří si hrajou na ty drsňáky a ve skutečnosti to jsou strašně jakoby mazlíci, ne. A tak jsem říkal tehdy to i Wolframu, že prostě na mě to působit nebude. No a začal jsem na to koukat a říkám, ty vole, to je fakt dobrý, vole. A jako jsem z toho zklamaný, že to nedokážu pořádně vysvětlit, ale jakože animačně super, o tom žádná. Opening podlohy dobe
fakt parádní. Opening se mi hodně líbí, on je hodně podobný Blue Exorcist a Deadman Wonderlandovi. Takový prostě jakoby rockový styl. Mm-hmm. A hrozně se mi líbí, že to jede i v jedné barvě, jakoby, taková modročerná. Je, cool. Je to fakt hodně stylový. A moci tak to byla i první serky, ne? Jo, i první serka, jakože fakt jako hudebně to měli superový. Ending už takový slabší, ale endingy většinou bývají. No ale jinak jako velký zlepšení ve všem, protože ty světy se prohloubily mnohem víc, takže máš prostě víc přehled o tom, jak ty bohové fungují, co musí dělat, jak ty klenoty fungují. Máš mnohem víc jakoby backstory pro ty hlavní postavy a jsem rád, že i ti vedlejší dostávají prostor. Navíc ten trošku od humoru se opustilo a dokonce je tam trošku i slice and life, protože tam je i nějaká trochu jako láska, jo? Ale je tam láska, kterou bys nečekal, takže pro mě taky velký překvapení. Jakože úplně přesně vidíš to anime a po prvních 5 epizodách řekneš, no tak je jasný, tahle miluje tohoto a ten miluje a pak si řekneš, aha, to je to jinak. Takže to je pro mě taky moc příjemný, jo? Že jsem byl docela překvapený. No a jako zatím jsem prostě fakt překvapený a jako fakt, jestli bude třetí série, tak se těším, vole. Protože obrovský překvapení a jako Noragami všem doporučuji, aby dali, a takhle, já doporučuji všem, aby klidně začali koukat druhou sérii, bez té první, protože se nebudou vůbec ztrácet, podle mě. Jako možná budou mít problém s nějakýma postavama, ale to se stačí kdokoliv pozeptat nebo koukoliv, kdo to sleduje a to ti ten daný člověk vysvětlí, si myslím, nebo se někde mrknout, ale ty, no, fakt, navíky, ty fakt tu první ani podle mě nepotřebuješ vidět, pokud jako nemáš tolik času koukat na to. A akce je tam superová, hrozně se mi líbí ty momenty, kdy oni jakoby zaříkávají, dělají různé bariéry, do toho se bojuje, je to takový jakoby, i když to není nic originálního, tak mě tam prostě ta akce baví, je to něco jiného, než když prostě jdou dva meče do sebe, no. To mi připomíná ještě, když existoval Bleach a tam byl nějaký Kido. Jo, pozor, ale Kido se používá teď v posledních kapitolách. Ty vole, tak to nevím, já to nečtu, že jo. No ale chci ještě říct, že třeba se mi hrozně líbí v tom Noragami, že je to takový právě komorní, že to prostě není o nějaké epické záchraně světa a kdo ví co, že si tam nehrajou na výbuchy světu a takový, ale je to vyloženě jakoby většinou pomsta nebo něco takového. A i když tam chcou svrhnout nějakého boha, který asi to potom udělá ve světě popras, tak je to takový zajímavý. Navíc se tam skvěle operuje s myšlenkou, že jakmile na tebe i ten jediný člověk, který v tebe věří, zapomene, tak ty přestaneš existovat. A to je taky jako strašně zajímavá myšlenka, že se mi jakoby hrozně líbí, že on se to nezdá, ale to Noragami sobě má docela i hloubku, jo. No dobré, a doteraz Vyata věřil potom. No samozřejmě ta Hiyori, že jo. Jenže se tam něco děje později v té druhé sérii a no uvidíš jako no, teda, nebo jako neuvidíš, ale protože mě jasný, že na to nepodíváš se, ale je to fakt zajímavý, jako já jsem fakt úplně v šoku. A navíc, hned ve třetí epizodě zemře postava, u které jsem si myslel, že tam bude na dlouhou dobu. Jako to jsem si fakt říkal, ty vole, dost dobrý. A byl jsem fakt nasraný a smutný, že prostě zabila ta autorka tu postavu. Takže jako klobouk dolů a rado. Navíc ještě super, že ty zbraně prostě jsou lidi. Takže prostě ve chvíli, kdy prostě někdo přiloží meč, ten druhý sekne a ten meč se rozlomí a ten člověk umře v tom meči, tak je ti to prostě líto. A je to tam dobře znázorněný. A hrozně se mě líbí, když je akční jako sekvence, oni se sekají a do toho se ti jakoby ukazují scény těch klenotů, jak jakoby bojujou v té zbrani sami, ne? Mm-hmm. Takže je to tam fakt jakoby dobře znázorněno. Hej, jako kluci fakt dobrý. Jako. To mě zajímavý, no. Mám trochu chuť dokonat první sérku a vrhnout za tu druhou, ale já bych šel rovnou ale druhou. Já vím, že se k tomu nedostanu. No. Mě celkem zaujalo, to jak jsi teda povedal, že je ukázané, že v těch klenotách, alebo teda těch zbraněch, že tě postaví tam bojují, čo jsou. Jo, jo, ono. Protože vo svíšku vždycky jakože, to je jako ta klasika, ne, že prostě někdo se promění na zbraň, že potom já mám z toho vždycky ten feeling, že ona, ta postava není důležitá, že on vlastně on, ne, že ona to má právě, kdo ji drží. No to má zajímavé, je to tam, že ona tam bojuje. Prostě. Je tam dokonce, jiné, no, nejsou tam jenom zbraně, ale dokonce máš klenot, který třeba je náušnice tvoje, tam klenot, který ti vylepšuje jako míření, když máš zbraně. Ale je tam i klenot, který je třeba oblečení, a když je třeba je tam scéna, kdy jednoho boha prostě mu trhá někdo jakoby oblečení a prostě ho jakoby vezme a teď víš, že on umře prostě. A je tam přímo záběr, jak on jako umírá a ten bůh jeho prostě je úplně z toho úplně na hovno, protože když umře jeden z svých klenotů, tak umře část tebe jakoby. A takže jako to propojení tam superový. A proto je super ta Bishamon, která má sto klenotů. A ona jak má všechny na sebe a používají? Ne, ona jako nepoužívá všechno, ona třeba má toho lva, má ten bič, má tu zbraň a tu náušnici na to míření. Jo? Což ta náušnice je jakoby ta nejlepší postava tam asi skoro celý na Ragami. No. Jako, nechci úplně říkat, že to je prostě něco úplně extra, ale tam, kde první série prostě jakoby měla svoje chyby, a tak druhá zlepšuje. Že tam máš jako ten equipment? Jo, je to tak, funguje to tak. Ale prostě řeknou její jméno, tého klenotu, té postavy, a ten klenot se na ní jako objeví. Jasně. A ještě otázka, dajou se používat více klenotů naraz? Ano, právě Bishamon používá několik postav několik klenotů na sebe. Ale jak ne, že jich má, ale že zároveň, že jich naraz používá. Jo. Takže má třeba jakoby dvě že nemusíš dva meče, ne. Toho, že všechno máš na sobě. Buď funguje, máš brnění, několik zbraní na sobě, nebo jako držíš, je tam to fakt hodně. Do toho třeba máš i toho lva,
Jo, takže prostě je to fakt dost jako. Akorát já to má prostě jediný klenot. Ale ty ani zjistíš, proč vlastně on jakoby nikdy neměl víc než jednoho, no. Takže to tam jakoby je potom vysvětlený, no. Ale klobouk dolů, protože z průměrného anime pro mě udělali velice zajímavý, jako. A právě jsem dokonce mě to dokopal na to, abych se koukal i na mangu a zjišťuju, že vlastně ono ta druhá série skončí nějak přibližně 20 kapitol do ongoingu, takže asi začnu potom číst. A ta manga se ti páčí, či ne? Ale mě se to nepáčilo. No, ty kapitoly, co jsem já pročítal, tak úplně extra nebyly, to je pravda. Já jsem si pozrel pár stránok. Jako takhle, zase mám pocit, že anime tady je lepší, stejně jako u Ovary a dalších, jako Shingeki. Okay, já jsem pozrel pár strán a tam jsem byl celkom ztratený v tom, že já jsem byl ztratený v mangě, že co se děje, tak jako... Jo, úplně rozumím, jako, ale zkusit prostě, já bych fakt aspoň ty dva díly z té druhé série zkusil, pokud nechytne, nechytne, OK, ale dal bych tomu určitě šanci, protože... Fakt jako super zlepšení, to jsem fakt nečekal. A víte, že já málo kdy takhle ty slova jako prostě, když se mi něco nelíbí, tak většinou se mi to nelíbí. Vis Code Geass. Ne. Takže klobouk dolů a určitě, jako zatím to atakuje, tak určitě minimálně jako 8-8,5, jako jsem velmi překvapený. Takže tak. Máme tu Torika, přinesli jsme si ještě... Přinesli. Pojďte Toriko. Máme tu Torika, přinesli jsme si, jo. Ne, Jirko. Co říkáš na to říká poslední kapitol, která byla hodně obrečena? Já nevím, mě teda akorát pobavila třeba ta první stránka, kde přijížděli k tomu ostrovu a Komatsu. To je ten ostrov, na kterým je Toriko. To ti taky řekl ten tvůj foodluck. Jo, na to jako... zábavná kapitola zase. No, jako shodnou se asi na tom, že ve chvíli, kdy Toriko a Komatsu má nějakou interakci spolu, tak to prostě slábne a drhne. Jo. A tam, kde vlastně jsme minule hypovali ty kapitoly z historii Nea a té planety Země, tak prostě tahle kapitola byla opět taková shledací. Všichni se tam teda potkali, máme všechny ingredience, všichni brečíme. A teď to budou sežrat. A teď to budou sežrat, jako teď zase budou tak tři kapitoly hodně nudný. Povedal půl. No. A to škoda, lebo právě jsem to dočítal, no. Jo. A co říkáš vlastně na tu historii toho Nea? To se to tam nelíbilo? Hej, mě tam nějak chybalo okolo vysvětlení, jak on dokázal sám cestovat mezi planetami. Jakože skákal, jumpoval z jedné na druhé. Když jsi tak OP, tak prostě... Ale já nedokážem pochopit tím démonom moc, jakože ten Don Slime, on kedysi byl jako nějaká ta bytost, která vládla vesmíru. A potom se ocitla prostě v nějakom Ichirovi. Jako to nechápeš, jak se to tam stalo, no? Já nechápem význam těch démonů, alebo ich jako bytě. Jako pochopil bych, že Ichiru si ho prostě nějak přibudí v sebe, alebo tak, ale on předtím existoval a teraz... Já nevím, prostě oni jakože, nevím, jako ty démoni. Tak no, mně chyba bylo, nějaká jejich podstata. No to tam bylo řečený, že on si ho vlastně vybral. No, ale co to ten démon je jako, no. Tak to jsou ty apetity, no. No to prostě jako, ten hlad, tady, bych řekl, co je čakra, jako, no, to je prostě... Jo, tam mi přijde, že to asi ani nevysvětlí se nikdy, tohle prostě jakože no, jak říkal Jirka. Já to prostě nevím pochopit, no. Já nevím, jestli to tam pochází z těch gourmet cells a tady z toho prostě, no. No a každopádně, Niko, teda, co jako teda říkal na tu, jako, na tu, aspoň na tu atmosféru, jako tu tíživou, takovou, depresivní? Bylo to dobře budovaná atmosféra. Nevyvrcholila. No, moc ne, no, ale byla jako dobrý, byl to dobrý rozběh s tím Neom. Škoda teda, já jsem doufal, že budeš nadšeně, okej. Okay. A co říkáš na sobou teda toho Don Slima s tím, nebo jako, nelíbilo se ti tam ta zmínka o Ichirovi? Hej, byla brutálna. Že jo? A jednou Ichiru number one opět. No a hlavně teda jakože má hype ta jako, to jak ho hovoril, že ještě už se prostě nesnaž se někdy jako podat krivé slovo na Ichira. To jsem říkal. A potom teda si jako išel tu svoju full formu, alebo čo išel nějaký ten full power, alebo nevím prostě. A podal jakože poprosil toho, že nějak jako vydrží to tělo. Sice on už jako k němu nehovoril, ale prostě byla to taká věta do vzduchu, ale jako malo to dobrý feeling. Tak to jsou rád, že aspoň tak. Každopádně teď právě fakt škoda, že prostě zase přišla ta kapitola, která fakt jako teda to sice nějak ukončí to budování toho, že teda někdo někde všude byl a teď se všichni setkali. Ale prostě je pravda, že já se teď vůbec netěším, no, protože příští týden se bude vařit. Zase jim to všechno vyšlo. To je taky jako dobrá haluz, no. Všichni, nikdo nezestárnul, protože tam jsou black channely, vole, a prostě je to takový jako, to mě fakt jakoby mrzí, že si tam hodně věcí jakoby usnadňuje, no. Protože ten svět vlastně má neomezené možnosti. A on ty neomezené možnosti prostě používá pořád, jako. Navíc, říkám, příští kapitola bude vaření, další kapitola budou power upy a až ta další se bude něco dít, jako. Takže teď zase budeme čekat 3 týdny na to, až Toriko zase bude boží. Pokud tam nebudou teda souboje přímo Midori s Jo, ty vlastně jmenuje Jorou? Jojo! Ta ženská, Jora, ne? Jora, jako. No a zároveň teda Don Slime a ten Neo, no. Takže uvidíme. Máme tam teda i Starjuna, který bude s nima papat. Tady je potvrzený, že Starjun prostě už prostě regulárně je good guy. Tak mu říkal Jun, Jun, jo, no.
No a bohužel zase prostě ty trapný panely, kde brečijou, jako. To je prostě zlo největší Torikovo, jako. A jsem z toho velmi smutný. A to jsou emoce. No, no už to moc nefunguje, ty emoce, víš. No ale jak ještě teda... Turiko kocí... zván! No, ne, on říkal Turiko zván! Jak brečí, ne? Ale pak dneska je mentálně dvakrát starší. Jo, jo, pozor, Komac je teď dvakrát mentálně starší. No. 60 roku tomu bylo, ne? No, no, no. Já nevím, tak nějak, no. Jde to hrozně vidět, no. No, dobře, a tak jinak teda vy vlastně Bleach tak nemáte našteno. Hele, ale kluci, já vás teď hypnu, protože Urahara, Bankai. Fakt? Já na tom vím. Mm-hmm. Fakt jo? Mm, a to bylo dobrý aspoň? No, tím skončila kapitola. Takže není to jako reakovat. Ale byla tam teď... No, já jsem skončil, já jsem to teda nedávno dočítal, ale už to je zase nějaká doba a skončil jsem tím, kdy tam vlastně Kiske přišel. A... Jorujči, jak tam byla ta fakt. No, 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 a už změnil na mačku. No a tak s tou Jorujči potom ten souboj, jak ona je proměněna na tu bleskovou kočku, což by the way podle mě jako super, že... To mě se to těž páčilo, já jsem ti tady hovoril, ne, že to bylo to bylo. Jo, ale... Protože, ale já to mám, protože Jorujči mám rád a jsem rád, že ho využili. Já to mám zase skrz kočku, no. No, ale vypadala ten její mod, jako novej, vypadal fakt dobře, podle mě. No mě se těž páčilo. Jo, že ona furt o tom přece mluvila, ne, Kiskemu, jakože, já nechci ten mod používat, lidi je hnusnej, ne, no. Jako škaredej. Ale pro mě to bylo tak nedorešené, lebo Jorujči byla jediná osoba v celé té sérii, která se prostě měnila na nějaké zvěra. Jo, a nikdo netušil proč, no. Ale když to tam bylo vysvětlené, že vlastně... Když oni si dávali ty jakoby umělý těla, no. Aby mohli být v tom lidském světě, tak ona prostě dostala kočí... No ale nemáš tam to, že se to může tak měnit, jako, protože oni se... To tak není vypuštění to ne, to z těla. Nevím, to nevím, jak už to je tam v tom druhém světě, ale když to bylo ještě na tom lidském, tak tam to bylo řečeno, že prostě mají ty loutky, do kterých jakoby... Jo. Který tam byly úplně od začátku. A že Jorujči měla prostě jenom kočičí loutku. Mm-hmm. Což je teda dost smutný, že vlastně to v Bleachu se taky potom na tohle úplně pozapomnělo, mm-hmm. na to, že vlastně Ichigo musel ze svého těla vylízat a podobně. No. Přitom to tam ze začátku jakoby řešili docela. Bylo to super, bylo no. To tam mm-hmm. Ale pak už se musel soustředit prostě na bitvy a na všechno ostatní tyte. Mm-hmm. Ale chci říct, že vlastně teď Jorujči se proměnila tu kočku, máme tam potom následně dvě kapitoly fight, kdy teda bojuje, udělá úplně mega jako ataky a všechno. No ale samozřejmě ten jedovej týpek udělá Wolf Standing, nebo jak se to jmenuje, to, ten jejich power up. A takže Jorujičina síla byla absolutně zase zbytečná. Škoda, jo. To je mě fakt, jako tohle mě vytáčí nejvíc, protože vždycky máš, ty máš v každém Bleach souboju, máš prostě dvě postavy. Vždycky jedna, která jako naťukne, využije maximum síly, vole, obětuje všechno, co má, vole. Ty si řekneš, že to je hype pro tu postavu a ty a ten, vole, a... Lukostřelci, vole, já jsem zapomněl, Stand Ritteri, prostě udělají Wolf Standing a ty zjistíš, že vlastně všechno bylo k ničemu a ty musí přijít druhá postava, aby ho zabila. To je ale, hej, to je tak už trapný, vole. Každopádně ta druhá postava po Jurujči je Kiske a Kiske prostě, vole, čtyři stránky a řekl, fuck you, Bankai. Prostě, že na to nemá čas, vole. Hej, ale jako Bleach byl vždycky taky v tom díle, že se opakoval, tam prostě vždycky přišel Ichigo někam, kde chcel někoho zachránit, Ichigo byl porazený, tak Ichigo se naprostně stěhol, tam získal taky power up, který ostatní postavy budovali prostě stovky rokov, ale... vrátil se úplně rozbil postavu a išel dalej a furt se to točilo dookola. To jo, a pak vlastně byl následující Espada, že jo, saga, kdy vlastně on po každém, vždycky tam byli pod Espadou no. Několik dalších potom menších. Potom zase Aizen, kde on zase no. Mohl trénovat 2000 dní. Ale... U Aizena poprvé jsem začal cítit to, že se tam fakt střídají jak na lavičce prostě, jako ty postavy, že vždycky do toho souboje jdou, že kill a další postav kill, jo, ale tady teď v té válce mě mrzí, že prostě ten koncept je furt dokola, ale fakt furt vždycky dvě postaví a vždycky končí stránka nebo ta kapitola tím, jak Wolf Standing. Tak má tam podle ABCD 30 nějaký šupák, no, že jenom každý mu dá takový power up, že... 5-6 už jim zbývá, no, takže uvidíme. To úplně naštve. Takže by to Madara, no, Madara by tam všechny vykosil, dostala by jedna postava a... Páně, jak se představujete Kiskeho Bankai, protože on tam byl ukázaný jako co za ním je, a teda vám to nechci úplně spoilit, ale co si teda myslíte, že Kiske bude mít s tou Benihime? Benihime, no. Benihime? No, sex asi, ne? Co jste čekali? Protože on přece to říkal tehdy, když Ichiga trénoval, že prostě jakmile to vypustí, tak vole, konec světa, vole. Stejně jako to tehdy říkal Kiosuke a žádný konec světa nebyl, vole, když jsme u toho, vole, jo. Což teda pěkný fail, vole. Já to Kubo zapomněl. Co si teda představujete pod Kiskeho Bankajem? A ano, je to žena. Jako dělá zvuk, ne? Ten, no... Já robím, no, jako píseň, nebo čo, no, že zaspěvaj. Tak já mám to spojilnu, vole. Nechci to, vole. Nechci to spojilovat. Nechci to, vole. Ne, tak ona není jeho schopnost, jestli to nevím, jak vypadá tam je. No, nevím, pojďme dále, vole, já si to jsem dočítat ten Bleach. To je velká titánská žena, vole. Prostě ne, prostě je Kiske a za ním máš prostě velkou obrni, vole. Druhý Kumamura, jo. To je úplně trapný, vole. Je stand, je Jojo. Jo, jo. Škoda. A prostě ty jsi úplně v hypeu, protože tam Bankai. Máš prostě fakt jako, oni si povídá a najednou prostě úplně, že to nečekáš a tam je prostě jenom za černý panel a bílá bublina Bankai. Jo, a teď máš poslední stranu a je tam prostě Kiske, vole, se svým mečem, vole, je tam zraněný, protože on dostal do oka jakoby ránu a je za ním prostě ta obří ženská. A tím to končí, vole.
Jo. A ten Wolf Standing toho jedovatýho týpka, tak vole, spočívá v tom, že má vole 1000 křídel, vole. Když si vyhraje ten, kdo použije ten power up až jako druhý. Vole. Jo, přesně. To je taktika blíčů, vole. Hej, prostě on strašně natěhuje tě souboje s těmi postavami, no. Jako fakt volumka, kde jedno volumko ti zabere polku soubojů, tak... A hlavně prostě vždycky ten souboj prostě nakonec vyhrává nebo patří těm, kteří jsou už oblíbení, ale oni ty vedlejší postavy dostanou prostor, využijou fakt tu sílu, ale jsou k ničemu a to mě hrozně mrzí. Jako kde jsou ty časy, kdy Ikaku si dokázal pomocí banka někoho vole dát, kde jsou ty časy, kde prostě i vole ta Espada vole zelenovlasá si někoho dala vole. Prostě jo, kde jsou ty časy, kde i vedlejší postava byla důležitá pro ten svět, vole. Tak 5 roků dozadu asi. To je úplně na hovno, vole. A teď se jede jenom Ichigo a jeho čtverka kamarádů. No, a do toho vole tam máš, jak se jmenuje, Kenpachiho a ledovýho vole, jo. A tím to končí, vole, protože to jsou oblíbené postavy, vole. Jako ale dobré postavy, které vůbec nebyly využité, bohužel. Takže jsem na straně. Takže tak, ale za Jorujči jsem rád, i když stejně jako Komamura to bylo k něčemu. Takže díky, vole. Fakt díky ty té, vole, že mi kazíš postavy, vole. No, ok, tak to asi teda všech dojmům, co? Jinak jsme takhle nic nečetli, nebo... Ne, vůbec. Už nic, jo? Ok. Já jsem povedal, tento týždeň nebudem stresovat ničím čas a podarilo se mi to, jsem rád. Mám pačku, asi přečtěte, vole. Mám pačku, já asi koupím ty volumka nakonec, takže... Asi jo, no, a abych to teda dočetl. Já nevím, no, mě přišlo zdlouhavé představování těch postav. Připadá taky, že, to že teďka třeba další kapitola vyšla po nějakých 2 týdnech a vyšlo jenom nějakých 10 stránek. Já jsem včera pozoroval, jsem nic neviděl novou kapitolu. Už to tam je. Ano, okay. Akorát, že prostě na to neměla čas, že dělal nějaký jiný projekt ještě, takže prostě to bylo zdržený nějaký 2 týdny. No, jasný, okay. A jako špatný, jo? Nebo... A, ne špatný, ale bylo tam toho prostě málo. Tady 3 týdny čekáš a pak tam je 10 stránek. No. No to je problém toho, že tady manga readery rozsekávají ty kapitoly, no. Ne, není to tím. Ne, protože někde máš 50. kapitolu a někde 80. Ne, to on si robí sám. Ne, a to šlo o to, že on teďka neměl čas, takže prostě vydá jako jenom první čas. U Punchmana, tak zaprvé každý stránka má jinak nastavený číslování kapitol, protože například manga reader ani nepodporuje polovinový kapitoly, takže se to počítá jako další kapitola. A za druhé, tady to je zrovna mám pocit, že se to vydává jenom online, že to nevychází v magazínu. Mm-hmm. A proto si autor může dovolit to vydávat, jak chce, po kolika stránkách chce a kdy chce. Okay. No, on se to vydává podle sebe, no. Že on tam vždycky napíše na konci, ne, že další kapitola vidět vtedy a vtedy a tak, takže prostě on to má úplně v ruce, no. No a jako tam je momentálně ten turnaj nějaký, jo. No a začal ten turnaj, to jsem ti tedy rozprával, že jsi tam přihlásil ten Saitama místo toho podradeného toho Silu Franka, no. A teď jsem koukal, že nemám ke streamu, to měl breknou stránku, no, že tam byl Saitama s tím tričkem nějakým. No, nevím. V té nové kapitole. Já jsem to vlastně nečítal, takže nevím. Okay. A teďka vlastně všude... A já jsem vlastně kouknul, je tam nějaká postava, která vypadá jak vole z erotických vole pomůcek, vole. Že má kožený obleček, bíčík a tak, že? Je to tam. Jo, no, tak už jenom skrz to bych to nečetl, vole. Ale co ti postaví on komediálně, které tam vytvárá, no? Ok, jo, lepře. To máš jak Puri Puri Prisoner. Ale ten je dobrý, vole. To je komická postava. Ale ne nějaká sadomasovole ta, jako ženská s bíčíkem, vole. To už je dobrý. To je trapný, to zrovna ty máš těho. To máme všude, vole. Dej ve One Piece, vole. Každý mečí, vole. Sadomasovole. Dobrý, no, pojďme na otázky asi. Damian Steinberg píše, je fakt příjemný vás poslouchat. Like. A určitě to nedopověděl, ale zatím je napsaný miluju vás. Děkujeme, Damiane. Pavel Kořínek píše, koukáte na Shanaru a pokud jo, jak se vám líbí? Mně se to líbí, je to pěkně zpracovaná a pěkná hudba. Hele, jak to, že ty začal koukat na Shanaru, když to fucking fantasy nový po dlouhé době? Nestratil jsem čas ničím tento týden. A ty vole, to už 9. díl. A já vím, že už to je veľa, nevím, prostě nějak jsem se ještě k tomu nedostal. A vůbec si to neláká, nebo... Hej, já jako iba... ty zas budeš prostě frflat, protože je to prostě... Počkej, já o tom nic nevím, já jsem, okolo mě iba prošlo párkrát názov toho, ale já jsem si o tom ještě nic nezjistěval. Okay, já jsem ani nevěděl, že to je fantasy teraz. Takový jakože Bčkovější fantasy, který prostě má výhodu v tom, že se do něho napumpalo docela dost prachu, takže to vypadá pěkně. Já nevím, že Marťas to kouká, no, ale... Jo, ale já si myslím, že ty budeš zklamaný z příběhu klasicky, protože to jako není nic nového. Navíc ono to vychází z knižní série, která je z 1986, myslím, takže... To je musím být na škodu, že to je taková klasika. No, je to tam hodně jednoduchý, všechno. Takový jakože... To jakože říká skoro každý i já prostě úplně přesně víš, že se tam bude dít, jako. Jako fakt málo překvapení, no. To nemám rád, tak je tak se to dá předvídat. Máš hodně nakoukanýho, tak ne, ale to je ten problém, pokud no. Bys to viděl jako v té době to muselo být fakt super, jo, ta knížka. Ale no, tedy už to zopakoval milionkrát, no. Ale ono to má takový dobrý feeling, že ono je to taková jako blbůstka, že ti to fakt baví, protože to vypadá pěkně, furt se tam něco děje, ono totiž... První série bude mít 10 dílů a je v tom zmapovaný 3 knížky. No, veš, že... Takže obrovský rychlý tempo. Okay, že, takže si prostě sádnu, vypnu mozek, pustit si určitě, to a můžu si to. Hej, jasně. Nic nečekat od toho. První epizoda je podle mě nejslabší. Ten pilot. Ten byl fakt nic moc.
poslední dobou mám celkově problém se seriálama, že piloty mě přijdou, že jako jsou to nejslabší vůbec celého seriálu. Jako. Okay, tak nahoře, když se mi bude zase chcet spat, zdi budu mu navěnit, jak to pustím. Okay. Ale mi se to docela líbí a těším se na to finále. Ale že nebyla teda oznámena druhá série, tak se trošku obávám, no, jelikož to bylo drahý. OK, dík za dotaz. Riku Oček píše, super plky, musím říct, že plky poslouchám ve škole při fyzice, mám z nich stále za dva. No, ty vole, to bych to taky taky magic, vole. Nicméně doporučuju. Takže všichni, vole, Jirko, vole, až budeš se učit fyziku, vole, použij si plky, vole. Budu vás podporovat, nebojte se, ono, když v mé rodině rozšiřujete zálibu v japonské tvorbě, tak toto sdílení, like či koment musím dát. Cool. Okay. Počkej, pojďme to trošku, vole, Rosto. Jak jakože rozšiřujeme v rodině? To ať vysvětlí, vole. To jako znamená, že pouští babičce nás, nebo? Dobrý. Nevím, jak to pochopil? Tam to jsou moji kamarádi. Jak jste pochopil, Niko? Já ne, já jsem to moc nepochopil. Proto jsem celý zdělal, abychom to nezobrali. Ale jsem rád, že jste tvoje tvrdy nepochopili teda. Ne, když jste nám to vysvětlí, jako jestli pouštíš nás třeba rodině, nebo jako jestli skrz nás doporučuješ nějaký tituly, jestli tvoje rodině kouká třeba na, já nevím, Parazita, nebo co jsme minule probírali. Já čekuji prostě svou rodinu volá, jak my, jako nás kamarádu, family volá. A jo, taky to zmožně, jo. Tedy. Riko, uvidíme. Bedna, člověk, se kterým se brzy setkáme. Na přednášce. Na přednášce. Tak se taky vyjádřím Deadpoolovi, no. Totální náser, to myslím, mluví za vše. Na Guns recenzi se těším, jen čekám, až si koupím a přečtu 10. volumko, pak na ní kouknu. A jeden Oscarový dotaz. Jste smutní, že Leo zase odešel s prázdnou? Bedna prorok. Je to shoda okolností, že vlastně my teď točíme plky v nedělu a Oscaři jsou za 29. Necelý půl den, ne? Oni jsou ve 3 ráno, ne? Zítra už. Hej, o 3 jsou. No, ono, no. Takže uvidíme, jestli Bedna bude prorok, ale já si myslím, že Leo to tentokrát vyhraje teda. No, já si těž myslím, že ho dostane, protože se tam měnili právě ta porota, ty lidi, co to hodnotí, se měnili. A navíc ten hype kolem toho Lea na internetu je neskutečný. No právě, každý, ne, Revenant musí. A i když já jsem toho názoru, že by nemal mať, tak si myslím, že ho dostane. Jo. A je to fakt smutné, že ho dostane zrovna za tu rolu, která je nejslabší z těch 5 filmů. Která je úplně nejslabší a úplně míry vyslovený pro toho Oscara, že si jde a vůbec to není o hře, no. Ale už jsme to recenzovali, tak jako nemůžeme se to s tím zdržovat. Ale prostě nemal by ho dostat, ale dostat, no. Jinak byly dneska vyhlášený Zlatý maliny a samozřejmě no, Fifty Shades of Grey vyhráli z polovinu těch, polovinu cer, stejně jako Fantastická čtyřka. A víš, co je vtipný, že Eddie Redmoor, ten, který hraje v Dámské dívce a hrál v Jupiter vychází, toho záporáka. No. Pamatuješ, jak jsme říkali, že je docela dobrý záporák, no. Tak dostal za to Zlatou malinu. Tyvá. A on je vtipný, že on má Zlatou malinu za záporáka v Jupiteru a teď bojuje o Oscara v hlavní roli v Dámské dívce. A to se tak věc krostalo, no, ale jinak tu Dámskou dívku si chcem pozvat, já jsem celý zajel na to do kina, lebo ten trailer má fakt hype. Já jsem strašně, jakoby, já mám obrovský problém s tím hercem, právě s tím Eddie Redmoorem, já jsem úplně vysazený proti němu. Já nevím, ale mě se jako, že ten trail rozpačil, to jsem pozděl fakt, tak jako... Tak historie, historická no, událost. Životopisné a drama, takže to mě baví. Okej, okay. A hraje tam na půl Češka. Okej. Okay. Ilder 06 píše, Steins Gate, Kisnaver a Orange vypadá zajímavě. Parazit mě bohužel nezaujal a Toriko je vlak, který mi ujel a už je daleko, abych to dohnal. A není moc čas. Každopádně se někdy přejí se na to podívat a zhlédnout manku, takže doufám, že se k tomu někdy dostanu. Samozřejmě díky za doporučení všech titulů a za to, co děláte, co děláte. No, tak Steins Gate určitě potěšil Jirku, Kisnaver jasný a Orange to zase těší mě a Jouka, viď? Určitě. A Parazit mě těší mě. Já bych třeba jenom k tomu Torikovi řekl, že taky jsem začal vlastně, když už to bylo na nějaké 300. epizodě. A prakticky jsem... Kapitola. Jo. Prakticky jsem anime vůbec nesledoval kvůli cenzuře a šel jsem rovno na mangu a vůbec mi to nevadí v ničem a přečetl jsem to celý asi během týdne. Jak jsem se do toho trošku začetl, tak během dvou dnů jsem dočetl prostě posledních 100 epizod. Já jsem to zase prečítal během pol dne, tím, že jsem preskočil pár arkov a tak a čo ma nebavilo, tak prostě... Ale u Torika je dobrý, že ty arky ani nejsou moc dlouhý. Jako tam to fakt má takový dobrý tempo a ten začátek je úplně boží. Matanor má úplně skvělý dotaz a... Matanor? Co se... Matanor, vole! To bude dlouhý. The Matanor, sorry. Trigger založili, jo, my jsme se na to ptali tehdy. Trigger založili v roku 2011 dva režiséři, zároveň animátoři Masashi Otsuka a Hiroiki Imaishi, který režírovali Gurren Lagann, no, tak proto tam je ta spolupráce, jak jsme říkali. Jinak, Gate jsem dropl po 12 dílech a je mi líto, že jsem to tak dlouho vydržel, Torrent to vystihl velmi dobře a je to adaptace novely. Fuck you, Joku, já jsem ti to říkal. Ne, počkej, Jogo, fuck, ne, já jsem nic neříkal. Ne, mi zdržel lubu, Jogo hovoril, že to novela, já jsem mu dal, že to byla manga, no. Jo, dobře, sorry, Joku. Ale musíš šali ten tone, vidíš. Ohledně review na 5. a 10. knihu Guns, umělé zvyšování pozornosti nezastávám, keďže si myslím, že by vás to podporilo v review o například 11-15 knihe Guns, něčeho, co mě vonkoncom nezajímá a žili byste v iluzi, že konkrétně o toto je mezi vámi diváky zájem.
No jako, já to chápu. Jasně, ale tam je úplně o jiný princip. Tam jde o to, že my potřebujeme nadvázat nějakou spolupráci s krví a na základě toho tam musíme mít nějaké prozetě. A zrovna recenzie jsou jedny z videí, které nás baví, no. Takže jako to si budeme robit. Není konec, že to čistý, to ty v té slovenštině? Ani na Anime News Network nemají veľa komentárov a na Anime News Network chodí určitě o mnoho viac lidí, jako na Amazon.cz. Takže, dovolím si konkurovat. Hej, to je, akože to je pravda, no, že tam nemají veľa komentárov. Ale nevím, my jsme něco vzpomínali, že bychom chceli mít komenty na Amazon, a tak, že jako na to odkazuje. Teraz no, asi pravděpodobně, jo, něco jsme říkali. Něco takového, no. No nevím. Každopádně nápady na zlepšení v odzvukách. Najviac komentárov na Anime News Network majú review epizody a aj vy by ste teoreticky mohli skúsiť niečo také. Vybrať si jednu alebo viac sérií, ktoré práve vychádzajú a každý týždeň pridať jeden krátky článok o tom, čo vraví každý z vás na tohto týždenný diel. Myslím, že tam by sa diskusia v komentároch rozbehla skôr. No ja si myslím, že na Anime News Network majú celkom komentáre aj Answer Many, niektoré, také zaujímavejšie. A čo sa týka tých review epizód, tak nemyslím si, že to je možné u nás. Je pravda, že my bychom s naším časem a vším bychom mohli maximálně dát prostě 3 série a musíme vybrat jen prostě něco, co je fakt jako top. A... Ale určitě, keď se ozve někdo, kdo prostě rozpozerá tě dělí a sezóny a tak a vy napísat něco a chce to vyzkoušet, tak určitě nech se ozve a my mu dáme ten priestor a možná nějakou rubriku takovou, jako kludně, ale my ne, no. Já si můžu udělat týden co týden Boku Hero Academia review. Ne, fakt jako to bude to překládat, budu k tomu dělat video, budu vysvětlovat všechno, co v té epizodě bylo, vole, a co bude mít, vole, do budoucna. A fakt, vole, já vám slibuju, že to tam bude, vole. Počítáme s tím. Okay, no. No? Ty vole, to nem zase slibuje, vole. Druhý bod. To bude rubrika. To je bedna, že mu robil nejaké to video, ne? To najlepšie zajímavé, a ty si niečo tak, že... No a týmto ako by som chcel zaviesť, že pravidelnú rubriku každé 2 týždne. Hej, a ty proste aj ty nekrytáš, že... A zase nič, veľa, jedno video. Dobre, druhý bod. Tento nápad môže byť úplne blbý, ale či keby ste skúsili nakoniec článku dali nejakú konkrétnu otázku pre čitateľov. Napríklad, myslíte si, že GC Steph pokašľal ďalšiu adaptáciu? Darovali by ste niekomu takúto Valentinku? Jo, to reaguje na ten článek s One Piecem a tak, čokoládkové jsme měli, no. No my jsme to zkoušeli ani, ne, myslím. Jako... No, ale já jsem mě to moc nemám rád, keď tam jsou ty čitatelé a také... No, nakonec si od toho opustil. No, nakonec jsem od toho opustil, lebo... Já jsem naposled, u All Out jsem to napsal. Já vím, já jsem to viděl, no. A ne, mně to přijde také, nevím, já jsem chtěl mít jakože ten web na také jako tej úrovni, že to prostě ten informační portál, no. Ale asi to, být asi osobní, asi to moc nefunguje a budeme to muset držet tej svoje úrovni toho, že všichni jsme kamarádi, no. Takže tak. Ale tak zkusili jsme to. Tretí bod. Nezabudajte, kvalita je viac ako kvantita. Pre mňa to minimálne v prípade článkov platí a dúfam, že u vás to platí aj v prípade čitateľov a komentárov. Jako jo, to máš pravdu, no. Jasne, určite, ale viem presne, na čo narážam, vyjadrím sa k tomu neskôr. Štvorka. V prípade Amazon je podľa mňa lepšie zamerať sa na osobnejší vzťah s fanúšikmi, než na to fungovať ako novinkový portál. To som si nepamätal, ale no, už sme tomu došli tiež postupom času. Ale bohužiaľ, ja som to akože chcel mať fakt akože ten web na úrovni nejaký proste. Ale tak ktorý... ako my všichni mám pocit, to, ako to není tvoje chyba, to sme my všichni chtěli. Čudé, no. No, zatvorka. Na Konate nemajú tiež skoro žiadne komentáre. To nás teší. Ale... To je jasný, lebo prostě jsme lepší. Pokud nechce být na úrovni facebookových skupin, tak máte menší cílovou skupinu. Z toho vyplývá. Mohli byste se na ňu víc specializovat. Zátvorka. Méně článkov, moc musíme a podobně. Platí hlavně pro Nika. Nečudujem sa ti, že se ti nechce do toho pozerať anime, keď prekladáš články o takýchto seriách. No a presne na tomto náražal bude v treťom bode, na tom, že kvalita je viac ako kvantita. A ja tieto články vydávam presne kvôli tomu, lebo tie dobré články si tam vždy rezervuje Tore nejaký, ktorý ich blokuje 3 dní a ja ich nemôžem vydať. To je jedna vec. A druhá vec, že tým, že ja chcem, aby vždy, keď niekto príde každý deň na ten web, tak chcem, aby tam bola aspoň jedna článka. A vôbec ma nezaujíma, že ten článok bude úplne ohovnú, že tam bude mať proste 10 čítaní, ale chcem, že keď tam človek príde a videl, že tam je niečo nové, že ten web žije a že sa ničím hýbe. Aj keď si ten článok neotvorím, mne to je úplne jedno, ale je tam zmena a práve preto ja píšem tieto články, pretože všetci ostatní ich proste písať nemusia. Lebo budem písať aj tieto sračky. A aj tak tie sračky sú vždy iba na 10 minút pre mňa, že ich napíšem aj to tam. A druhá vec, ešte to plním inak aj tými flashovkami. A tam už sú niekedy také zaujímavejšie, ale tie zaujímavejšie informácie zase sú iba na jeden odsek. A kvôli tomu jednému odseku proste nebudem písať článok. No, takže preto ti šanc nerešim, hej? Ja bych k tomu ako... A ja viem o tom, že to sračky.
Já bych jen k tomu chtěl říct, že já jsem původně, když jsme to rozbíhali v tom lednu, tak jsem právě s Nikem tady o tomhle měl debatu. My jsme trošku byli proti němu, skrz to, že jsme spíš taky. My jsme původně chtěli fakt jako mít jen ty nejlepší články, ale prostě je pravda, že pokud by se měli jen ty dobrý články, tak ten web prostě by chřadnul tím, že by tam třeba 2-3 dny nic nebylo. Protože opravdu to, co nás zajímá, to, co si myslíme, že jsou bomba novinky, tak prostě se neobjevují den co den. Jo? A je prostě pravda, že nějaká ta výplň, ať už prostě je to horší nebo ne, by tam měla být. A právě i proto, aby jsme se díky té Konatě nebo nějakým ostatním webům mohli nějak odlišit, kteří jako prostě třeba denně tam něco mají, tak my nemůžeme jakoby v tomhle si ulevit. Jo? Takže jako říkám, že jsem v tomhle obrátil názor, ale já jsem taky zastával tady ten postoj, že prostě ty vole, nebudem tam dávat píčoviny, které nikoho nezajímají, jo? Ale jakože ten obsah to taky prostě tvoří. A minimálně na to rozběhnutý webu, který prostě trvá už druhý měsíc, tak je to potřeba. Je potřeba prostě, aby ty lidi si zvykli na to, že tam něco je, ale prostě zatím si moc nezvykají. No, hlavně, že prvá, jakože ten první ten point u mě toho webu bylo to, aby jsme na lidi naučili, že každý den prostě nech si tam skočí. Mi to jedno ráno, večer, ale prostě nech jsou zvyknutí na to, že tam jsou nějaké informace. A nemusí asi přečítat, že tam stačí, tam přijdu na ten web, to mi úplně stačí. No, nečo ten stačí, že jsem ti nechce do toho pozerať anime. Já už anime nepozerám, protože ještě jsme vůbec rozběhli ten web, že jsme to začali písať, ale po svém čase to oživujem a jako monstrujem, to není nic, co by mě kazilo chuť, já se na tom zasmějem, jako z té informace, než bych si to pozeral. Ale jako to nemá žádný vplyv na mě, že nějaká sračkovita série, že si nepozorím nic jiného, hej. Protože no, já vím, že prostě ty série se liší na dobré a na zlé. Nechci říct, že zrovna Monster musíme titul, který je docela mainstreamový, ale... Je, ne. Právě tady to je zrovna, že i když například tebe to nezajímá, tak to neznamená, že to nezajímá jiný lidi, že jo. Jasně, ne. Ne, říkám, že zrovna Monster musíme byl špatný příklad, jako který uvedl, že... Jsou tam jako, já nevím, třeba ten Puzzle a Dragon, tak to je novinka, která u nás vůbec nic, protože... Ale například je ten Soundclass, čo jsem písal článok, to je manga, který jsem tu už napsal, že už bude končit pomalý, a potom ta manga nemá ani překlad do anglického, ne ještě do našich jazyků. Ale prostě jsem mu napísal, protože prostě jsem tam chtěl mít obsah. Jasně. Jo? Takže to je moje vyjadrenie, moje stanovisko. Piatý bod. Mohli byste zkusit něco na štýl? Ames on tento týden pozerá, například Baka no Tens. No, ako nechce sa mi to čítať. Bolo by treba vyberať kvalitné tituly. Malík, vysmiatý. Tam je strašný problém v tom, že to by musela byť pravidelná rubrika. A to slovo pravidelné u nás moc nefunguje. No, to nefunguje u Kuby hlavne. No, tak to, ako, my sme mali aj diskuziu a tak, že by sme proste každé ráno alebo každý večer proste napíšli nejaký článok, ktorý vydáš ráno a bola by to pravidelná rubrika, že Wolfrey niečo navrhoval, že dobré ráno z Amazon proste, a niečo sa tam rozberalo. Nefungovalo by len to je proste, nás, to nejde proste. To je bez šance úplne. Takže, my by sme sa tímhle museli živiť, aby sme to mohli dělat. No, takže ako... Hej, proste keď zožijeme ľudí, ktorí to budú robiť, určite nie je problém, že momentálne sa stále deje to, že ten web stále ťaháme, no už skloním už my 4 ráno. No vlastně zase bez Joka, tak se mi traja. No jako fakt, Connery, no. Ty a já, no. Se vrátím, nebojte. No, ale tak ne, comeback. Joke dělá korekturu, takže jako... No, takže jo. A dělám náhledy. Já nevím. Ale já už je dělám sám. No, ale jsou šity. Už se naučil, hej. No ale k tomuhle, Niko, to si ještě ne, když tak nakonec, že probereme i celkový problém skupy na překládání a trošku hypeu do toho, aby lidi zašli něco dělat, no. No, já vlastně čas jsme se včera bavili, hej. No, no, okay, to na konci dám. Dobre. Pokračujem. Zverejnili by ste niekam na stránku do zatvorky, alebo by ste pre to urobili okienko, ako máte pre flšovky koniec zatvorky, a v plkoch by ste sa potom mohli na celú sériu rozobrať aj so spoilerami. No, nemusíme sa tomu vyjadrovať, lebo už sme sa tomu vyjadrili. Mohli by ste do toho zapojiť viac fanúšikov, keďže by vedeli, čo pozeráte, a mohli by ste to pozrieť pred tým, ako by ste o tom hovorili. V tom review o Parasite ste napríklad niektoré veci celkom vyspoilerovali. Môže byť, no, sorry, ale tak je to už staršia séria, takže. Takže, ale sorry, no, tak nedoplňuji. Ale my jsme neřekli, že kdo umře, spíš, že umře třeba ta lepší, horší postava. No, ale podal si, že to byla ženská postava, což já jsem se tomu vyhýbal, ale potom si to tam vypadlo. A jo. Možno to, no, nevím. A ten konec jsme vyspělili. No, furt lepší, kdyby řekl, že umře, já nevím, Martina. A on to má i napísané za to. To, že někdo umře, že, no, tak ale někdo umře, no, vždycky musí někdo umřít. Že někoho zachrání a že se nakonec někdo zobudí. No, to je pravda, to jsme nemali hovořit. To je těžký, ale udělat review bez spoilerů. Navíc my jsme počítali s tím, že to každý viděl ten titul, který spíš nepotřebuje populár, jako nepotřebuje se dál dostat mezi lidi, spíš jsme si chtěli popovídat. Jako jo, no, ale je pravda, že review není tak, že spoileruješ, ale no. Je to těžké sice tak urobit, ale o tom je právě to umění té recenzie, no. Dobre, v takomto formátě byste si na to pozor dávat nemuseli. Já uprednostňuji buď videa, prečo si pozrieť, ale review so spoilerami. Review bez spoilerů mi připadají víc méně zbytočné.
No, že no. Jako mě to třeba taky já, proto i na ty filmy, když dělám recenzi, tak to dělám třeba až 3 týdny potom, až je to v kině a řeknu prostě, budou to spoilery, protože já se tomu nechci vyhýbat, já chci řešit ten daný zvrat prostě. Tak no, je to dobrý, no, ale že je zároveň umění urobit to review právě, kterým někoho na to nabudíš, pověš, že to je dobré, vysvětlíš proč a zároveň ten člověk psaná se recenze, to bez toho, aby... Psaná recenze no. by měla být fakt bez spoilerů, ale pokud ty chceš něco potom vykládat třeba dál, nebo to už, navíc ještě, to už rozebereme, tak no. už to rozebíráš dál s spoilerama. Ale je pravda, že psaný recenze by fakt měly být bez spoilerů. Takže tak. Dobre. 6. bod. Dlouho nebo livestream. Bavili jsme se o tom a chceme určitě. A jako, když to takhle všechno zčetl, ono by nebylo na škodu prostě vybrat, aby lidi řekli jednu sérii a my v tom livestreamu prostě tu jednu sérii budeme diskutovat a oni by zároveň k tomu psali, jo. Jo, ale to prostě, dobré, jo. Domluvit to a aby vůbec ty lidi nám něco napsali, jo. Další věc je, že ten livestream pozera 100 lidí a... 100 lidí, 100 chutí. No a nevím přesně, jak přesně bychom těch 100 lidí dohodli k tomu, aby si vybrali jednu sérii, no. Niko, ale ostatní, keby si chtěl pozrat něco kvalitné, tak ti odporučím. A nevím, či to má význam čítat. Asi ne, každý si to nájde na YouTube. Potom to, no. Toto sú pravdepodobne najlepšie anime, aké som videl, je ich tam inak 8 bodov. Žiadne haremy, maximálne milostný trojuholník alebo štvorúholník. Na tomto zozname som si dal záležať, aby ste nelutovali, nech si vyberiete čokoľvek. OK, díky. Ako niektoré tituly tam ako vyznám. A ten poslední titul, ktorý... Sezona Vestere, ako ja miluju, nebo nemiluju, ale fakt som tomu veril a mi to prišlo hrozný. To poslední, ta osmička. Tak ale jakože 7 z 8 je potom dobrý. A Haikyuu, to do tebe cpem furt. Ale jakože já poznám názvy těch sérií, takže... Okay. Ale jakože někdo ne, no. Dobře, že jako... Já si to pozorím potom. Jirko, jsi viděl Angel Beast, že? Viděl jsem... A připomenal ti flashbacky v One Piece. Hej, ne, ale jako fakt je pravda, že... že jako pokud si chceš u něčeho pobrečet, tak si pust tady tohle, protože je asi jedna z těch nejznámějších sérií. Ty jsi neviděl celý? Hej, ne, nedokonal. Ty jsi poslední epizodu? Ne. Ty jsi, vole. Yes. Ještě zabil. No nechtěl brečet, dám. Je poslední epizoda. Ale je pravda, že to možná na mě bylo moc, že mě to tak psychicky vyčerpalo, že jsem to asi dropnu. Poslední epizodu jsem viděl asi 10krát samostatně a prostě to vždycky mi dostane jako. Dobře, jdu koukat, vole, okamžitě jdu koukat. To je něco neskutečný. Hej, to mám zase skotky, jsou poslední epizodu. Ježíš, tako je tady ještě nějaký Sakura Sono Pet no Kanujo, romantika, další. A jako, já teda jsem to Radoru viděl, a je to teda docela moje srdcovka, takže jako tvrdit, že to bylo lepší, než to Radora. Ty zahráváš, papře. <papřa. laughs> Hej, to Radoru asi tak 4 roky mám v počítaču, no. Nejsem schopný se na to podívat, no. Poprosil bych jednoho z vás, aby následující vetu podal 3krát čo nejrychlejší. Dobře, tak dojde o tom. Já jdu. Ale já se musím počkej. Já si to přišlu tady. Já to zkusím dva raz. Kamošika, daga, tašika, ašika, vaška, deva, naj. 3krát. 2krát, ale protože jsem to stačil dva raz. To nedám, vole, no. Kamošika, daga, sa, tašika, ašika, vyšika, da, vyšina. Ty si vypuštíš slovo, vole. Znovu, vole. Kamošika, daga, tašika, ašika, vaška, deva, naj. Ten konec je úplně taky mimo. Ten konec je úplně mimo. Nebo ty jdeš furt šika a potom zrazu devanaj, vole. Tak ještě jednou, dívej, ty to dám, vole. No. Kamošika, daka, tašika, ašika, vašika, devanaj. To bylo dobrý, vole. Kamošika, daka, taška, ašika, vašika, devanaj. No, dobrý, děkuji. Ale já jsem si to osobně zkoušel doma, ale já si... ale... Jsi trénoval, to není fér, vole. Já si myslím, že tady bych to jako docela kvalitně posral. A zkus to, vole. Kamošika, daga, tašika, ašika, vašika, devanaj. Ty vole, zůstý, vole. Ne, to bylo jenom jednou. To je to jdeš. Ne, já nedávám tady ty jazykové. No dobré, nebudeme tě nutit. Strk. Martin S. Oh shit, tak to je zase ve slovenštině, vole, ne? Ne, to je česky. Ne, to je češtinu, vole, už. Mě ta kamošika vaše mi úplně zničila, vole. Martin S, vole, já. Skvělé plky, díky pánu. Jinak teda Matonorovi děkujeme. Skvělé plky, díky pánové, jsem celkem zvědav na to Orange i na to další anime, co jste zmínili. U Parazita s vámi souhlasím, taky bych dal 9 z 10. Z ženských postav mi bohužel přišly špatné obě dvě. Dal bych nějakou jinou. Ale to je těžké řešení. Obě dvě mi přišly, že se chovali debilně. Gate jsem viděl, když vycházel, a musím říct, že jsem celou dobu nechápal ten hype kolem toho. Typický anime pro masy. Aby je tvůrci uspokojili. Byl jsem z toho špatný. Jen když se objevila ta typická malá OP holčička, co mi strhne v hodnocení minimálně 2 body, jen se tam objeví. To je ta demonka?
Asi hej, to myslím, ale jsem si jistý. To chápu, ale to očička, takže asi hej, no, určitě. Svět byl nevyužitý a samozřejmě zase nechyběl harem. Nevím, co mě na takových anime, nevím, co mají lidi na takových anime rádi. Jinak mám za to, že je to z novely. A jo, to už máme potvrzený. Dále jste řešili Steins Gate. Jirka zbystřil. Jedině doporučuju. U mě to je mezi nejlepšími 10 anime, co jsem viděl, i když nemusím sci-fi. Přesně jak říkal Jirka, zajímavá atmosféra a líbí se mi hodně hlavní postava. Rozhodně jedno z originálních anime. V Americe je to často, ale v japonském anime se to tolik neobjevuje. Je to jedno z anime, co jsem viděl víckrát než jednou a i po druhý jsem tam přišel na nové věci. Je to dělaný na styl paralelních světů a zajímavý je, že v čase cestuje jen hlavní hrdina a ostatní to netuší. Hodně se mi líbila i psychologie hlavní postavy. Jinak jsem stejně starý jako Titorene, takže zkoušky byly už magisterský. Trochu těžší než bakalář. Jo, to je to, že jsem minule řešil. Ty jsi povedal, že jsi mal dojem, že je mladší. Já jsem fakt, že má tak 17, ale nevím proč. Sorry, Marťas, ale teda už jsi lepší než já, no. S magistrem, vole. Jinak, Jirko, souhlasíš s tím, co tady psal? Hej, úplně s tím souhlasím. Jak třeba říká, že to viděl víc jak jednou, tak se tomu vůbec nedivím, že se na to chceš podívat víckrát, protože i když to má takový přiměřený tempo a chvílama to třeba zrychluje, tak tam je toho tolik a je to tak komplikovaný, že to na poprvé prostě nedáš všechno. Takže když se na to potom budeš dělat znovu, tak teprve si to můžeš třeba pořádně vychutnat v některých chvílích. Hmm. Tak super, no. Tak jsem rád, že jako, že Martez má vkus. Takže je to jako fakt náročný a pokud chcete něco, u čeho si zapřemýšlíte a co vás něčím překvapí, tak to je prostě dokonalý. Tak kdyby recenze. Ok, ten Gentopa, jsem rád, že to máte stejně jako já s těma třema nej. Jak říkal Toren, se můžu jen stotožnit. Jsem rád, že u filmu dáváte šanci starým klasikám, kolikrát mě ale hodně překvapí, jaké filmy některý z tvých kolegů Torene neviděl. Třeba Den nezávislosti. Hej, já jsem to viděl, jsem zjistil, ale já si nepamětám tě názvy, no. Já si to mě zakryješ, vole. Ale takže viděl jsem to, no. No, neviděl jsem Navrat do budoucnosti. To ne, no. S kritikem jste mě hodně pobavili, vždycky si vzpomenu na Toren hejtí. Jinak si mě pak potěšil Torene s posledním Mohikánem, no tak to je top film. Dále vaše video s Gancem jsem viděl, protože mě zajímal váš názor, jelikož už mám dlouho přečtenou celou mangu. Doporučujete samé kvalitky. Hey, já nás zajímá těž tvůj názor, takže se klidně k tomu Gancu vyjadřím. Určitě nám napiš s Gancem, co si o tom myslíš. My to potom budeme replikovat v našem videu. Teď k otázkám. Prvně na Torena. Podle čeho jsi mě typoval na míň let? Já myslím, že podle toho, že tam nemáš háčky a čárky. Dobře ty. Ne, dělám si prdel. Já absolutně netuším. Fakt nevím, kámo. Já nevím, možná že jsi s náma s Amazonu fakt dlouho a já prostě se furt žil v představě, že prostě jsme měli tu komunitu jakoby mladší a já nevím, prostě fakt jsem měl pocit, že máš tak 17-18, ale jako ne tím, jak bys se vyjadřoval nebo tak, to jsem jako špatně řekl, ale... Už to neuhraš, jako sorry, no. Fakt nevím. Má si radši zůstat u těch hačkoch. Já nevím, já prostě, okej. Dále by mě zajímal váš názor na X-meny. Jaký jsou podle vás kvalitní a jaký špatný? Mně se třeba nelíbil Wolverine, ten japonský, ten se mu líbil ten původní origin, no. Já to mám naopak. Co víc, jinak X-meny mám všechny rád, nejslabší z celých X-menů je pro mě asi trojka s jedničkou. A jinak First Class a Days of Future Past miluju a dvojka je parádní. Těnové těž milujem, já. Co se týká toho Wolverina, tak... Já se to přiznám, já jsem to origina viděl iba, keď líkol na net a ještě nebyl dorobený a byli tam... To hodně lidí asi vidělo tedy. No a já jsem iba to viděl, no a už jsem se nějak tomu zpětně nevrátil. Každopádně mám prečítaného jeho původní origin komikse a moc se mi teda nechce do toho filmu, takže nemám moc na ten názor... Oni nepřišlo? No, nemám názor na ten film, protože prostě jsem to neviděl v té plnohodnotné kvalitě. A Wolverine 2013, no... Já nevím, mě ty samostatné Wolverinovky nějak moc nešmakovaly. A přitom to mám rád tu postavu a i toho herce. Džuki? Tak já jsem ty samotný neviděl taky. A co se týče normálních X-menů, tak asi nevím, který se mi líbil nejvíc. Prostě já asi všechny. To nebyl Quicksilver. Jo, ten poslední Days of the Future Past byl dobrý. Mm-hmm, ale okay. Asi nejsi je to nejlepší, jak to nevím. Než ale půjdeme na Apocalypse, to byl určitě taky fajn. Jirko? Mně se teda X-meny líbily jakože všetci. Mm-hmm. S tím, že možná jakoby ty... Ten origin toho Wolverina z těch mi připadal asi nejslabší, i když ne moc, jako všechny se mi líbily. No a mně jako origin přišel fakt jako horší než podprůměr, jako fakt mě to přišlo hodně, hodně špatný, no. A to je jedno. Ještě zůstanu u filmu, jestli se nezlobíte, ale zajímaly by mě vaše tři nejlepší starší filmy. Ještě bych se chtěl taky zeptat Torena, jak se mu líbilo Přepadení v Pacifiku se Segalem, když už mluvil o tom uzavřeném prostoru. Hele, tu Segalovku jsem viděl teda, čistě náhodou, já moc Segalovky nekoukal tehdy. Viděl jsem to, když mě bylo asi tak 14-15 a
Co si pamatuju, tak jako to pro mě mělo stejnou hodnotu jako jakýkoliv film s Jean-Claude Van Damme, jako takový prostě příjemný béčko, jako, ale je pravda, že fakt mě mrzí, že už si na to příliš nepamatuju, ale vím, že jsem to viděl a že to bylo v pohodě, ale nic víc. No a z těch starších filmů, kluci? Něco třeba, co je starší než 2000? Tak já to vždycky vyštartujem s tím Fight Clubem, že? Ale... No, těsně, před 2000, no. To tě zachraňuje, no, ještě Matrix je 99. 98, 99, tak ne? 98, myslím, je. No, Fight Club. Myslím. Ale jako další dva čá, ne? To můžeme vidět třeba těch 7, ne? To je 97 dokonce, myslím. No, 7, jo, ale... Ne, ty Hobbity až 2000, myslím. No, ale mě ten film ani nějak moc to... Fakt, co je, tak ne, já myslím, že to je starší, ne? Já mám pocit, že byl Fight Club a pak až 7, takže... Aha. A ne, ne, já nevím, nechci kecat, jak to Fincher natočil. Hej, Vinetu. Ježiši! Hej, ty starší filmy... Fiction, ne? To je 90 ne, kolik? 8, 5? Nezáleží, by jsem to mezi tě nejlepší, ale určitě mám rád tenisovky, no. Ale já miluju ze starých prostě všechno možný, tam máš ty Indian Jonesy a máš tam tyho Poslední Mohikána. Já mám westernovky, takže určitě bych tě ještě... Ježiš, jak jsem mám ty kokos? Hrál tam Mel Gibson. Ty kokos. Ne, já myslím, Poslední Patriot. Ne, nič na M. A je Ostatečné srdce? Ne, M. Ale ty vole, tak Mel Gibson nehrál v jiným historickým filmu než Vystatečným srdci a posledním... Western, vole. A jo, western. Tak to fuck you, ty vole, ty jsi úplně odignoroval do teda všetko, co jsem povedal, a slyšel jsme úplně, ale úplně. Hej, nespomněj si teraz na ten názor, sorry, ale byl to fakt dobrý film. Joku, řekni ty něco taky, vole. Rychle jsem si zbyl až 2000 vyšší. Maverick! Hej, počkej, nebyl první Rikard 79? Ale Maverick je hlavně postava z Top Gunu, vole. Piče, daj mi ten notebook, vole. Ten Magnum, vole. No, Joku. Nebyl první Rikard 99? Hej, 2000, bylo. Jo, nebo okay. Jedna? Tak nevím, dečka. Hej, já nevím, tak za mě Forrest Gump. O, to je dobrý titul, no. Hej, ale Věznice, Shawshanka. Jsem neviděl. Sedma míle. Ale například ještě dobrý jsou starý Bud Spencerovky a Terence Hill. Maverick. Já miluji Smrtelnosti pasti a Smrtelnosti zbraně a všechny tady ty prostě klasický tituly, no. OK, jdem dál. Ještě všechno, kde hraje Jim Carrey, třeba Maska. Tady no vidíš, ty výbory, Ace Venturu, miluju dvojku hrozně. No, to je taky pecka, je těch filmů hrozně moc, jako. Dobře, dál, jako scéna, kdy vylízá z vole z nosorožčí prdele, prostě nepřekonatelná, vole. A kdy mu umře, vole, mýval, vole. A pak bych se chtěl zeptat, jestli jste viděli Vykoupení z Věznice Shawshank, co na to říkáte? Zaslouží si to první místo na ČSFD? Ono je zas první, jsem si, že tam byl to, ten... Ne, ono se to preskakuje mezi nejoblíbenějšími a nejlepšími. Nejlepší hodnocení a nejoblíbenější. Oni naopak, jedno je na jednom a druhé na druhém. Forrest Gump je nejoblíbenější vlastně. No, já jsem Shawshank viděl hrozně dávno, ale mě to moc asi ne to nebavilo, protože nějak nemám chuť se na to udělat znovu. Ale já jsem tehdy byl mladý, takže proto asi jsem to neocenil. Mně ten film velmi páčí, ale je tam zároveň strašně mnoho hlupostí, no. Ale jako určitě bychom si ho klidně úplně v pohodě pozval znovu, lebo dobrý je ten film. A Joku, Jirku? Hej, já jsem na to viděl nějakou parodii. Já jsem ten film teda neviděl, ale jako v té parodii to byla fakt prdela. Myslím, že ve Family Guy by na to dělali parodii. No, já jsem neviděl. Jako může být, no, tam je velá hlupost. Ty si dělají ze všeho srandu, no. No a ty jsi to neviděl, že? Já to neviděl. OK. A nikdo stejně nečetl od Kinga tu knížku? To ne. Tu novelu? Ne? OK. Jdem dál tady. Pro pobavení. Já s kamarádem jsme to měli jako nejlepší film při čtení zájmu na maturáku a moderátor to přišel Vykoupení z Věznice Shawshank. Zajímavé. Shawshank. Jelikož jste M-Zone, tak by se zeptali na něco z anime a mangy. Teď nevím, jestli už to náhodou v plkách nebylo, ale zajímalo by mě od každého z vás, jakou máte představu o dokonalé manze anime. Jojo! Co by tam mělo být a co by nesmělo chybět? Prosím Regina, aby se trochu zamyslel a neřekl net One Piece! Nanatsu! Poslední otázka. Je nějaký žánr, který vám v Jumpu chybí, pokud ano, jaký? OK, takže to je první otázce. Dokonalost. Takže Jirka potřebuje mít Steins Gate, ale hlavně roli Haruhy. Haruji už je dokonalá, tak já bych to nebyl lepší. Niko by potřeboval Piráty na westernu. Ona má rád westernovky. Ona by potřeboval, jo, on potřebuje dodat nějakou westernovku, Joe by potřeboval asi další tisíc sérií Jojo a mě bude stačit, když budou shonen generický. Myslím, že ti stačí FMAčko. Na to se blbě odpovídá, to možná spíš jako fakt na nějaký to téma. To je těžký, to prostě musí být všechno, co máme rádi. Jako. Musí to být dobrý postavy. To musí být shonen, který je krvavý jak seinen. Musí tam být kočka. Je tam romantika. Ten potriguje teď kočka normálně. Ty vole, hype! A normálně jeden sniper ji má furt na hlavě, vole. To zůstý. Tam musíš normálně šíst, vole. Ale to byla jeho fairy tale, aniž moc. Ne, a ta kočka je ale hnusná. No, to k tomu v každém druhém arku musí být slice of life. To je pravda. Jo.
Ne, to ale fakt těžké a záleží na tom žánru jednotlivým. Jako pokud jsi shonen, tak to fakt má být něco trošku originálního, dobrý námět, prostě dobrý postavy a všechno. Pokud slice of life, že jo, tak prostě je to dobře napsaný, dobrý postavy, emoce a tak. No, to je fakt těžký. Každopádně k tomu Jumpu, co tam teď momentálně chybí? Já si strašně myslím, že tam chybí fakt čistokrevná bojovka. Protože máš One Piece, který je nekonečné a jede tam už tolik let. Máš tam Toriko, který pomalu končí. Máš tam World Trigger, který prostě nemá tak široký záběr, protože to sci-fi a je to vojenský a je to prostě spíš na přemýšlení u těch soubojů. Ale není tam nic, jakoby čistokrevný shonen, prostě bojovka tělo na tělo. A to je prostě to, co Jumpu teď chybí, protože tam má tam sportovky, má tam romanci, má tam prostě dlouhý tituly a má tam gagy, vole. Takže co víc jako tam chybí. A já si myslím, že to fakt jako bojovka tělo na tělo. Co vy si myslíte, když ten Jump tak sledujete? No, si něco vyjadřuje, můžeme jít dělat. Jumpu, ne, ty to trošku se v tom orientuješ, co ti chybí v Jumpu? Ty víš, co tam je za série. Ale ty jako řekl, že tam je romance, ale tam ty romance v tak tolik není. No, jako. Je tam, končí Nisekoi, máš romance teď v tom harému. Více, dobře, ty jsi říkal čistokrevná bojovka, tak já řeknu čistokrevná romance, protože Nisekoi není romance, ale sračka. To beru, to je harémovka, no. Ale romance asi bude ta nová série, co tam teď. Ale bohužel romance většinou nebývají shoneny, takže to prostě v Jumpově nemůže. No to tam nemůže, no. Ne, tak když to má být action shonen, já chci něco na způsob Boku Hero a Black Clover a takový něco, co fakt jako ale bude dobrý, jako fakt jako v tom, že to zase přinese úplně něco nového, víš. Měli by tam dát IPA, vole. Ok, jdem dál. Aisu Sayuri píše, tyto plaky jsou teda extra dlouhé, musela jsem si pouštět po úsecích, abych udržela pozornost. No tak to teda nechápu. Pokud jde o kabanery, tak se podívám na první epizodu a pak se uvidí. S Orange stále váhám, jsou tam sice hrátky s časem, což mám ráda, ale jde o romanci, kterou příliš nemusím. Ty vole, Niko, přiznej se, že to seš jejuš. Hej, bude jsem zase teda zvyslel, že zatím jediná romantické anime, které jsem byla schopna normálně dokoukat, jsou Nana a Sukite. Lina. Jo. Tak Nanu znám, ale to druhý ne. Já, ale pokud tak čten obvis a to já to druhý, to druhý možná znáš v anglickém názvu Say I Love You. Jo, a tak to není romance, to je... Je to romance. Jo, okej. Okay. No, tak Sayuru... Orange bude dobrý prostě, co na to říct. A Kabanery to asi všichni zkusíme první epizodu, aby jsme zjistili co a jak. Nepřemýšlí někdo se podívat na Rainbow, Nisha, Rokubou, no Shichinin? Nejde o novinku, ani může celkem starší, ale podle mě jde o slušné anime. Je to titul, které nám hodně doporučovali během dob M-Zone, je to v té věznici, pokud se nepletu, je tam hodně jakože psychologie a hodně jako drsných násilných scén. Nevím, jestli se do toho Niko pustí. Já mám spoustu jiných sérií. Můžeme doufat. Ale dík za tip. K Torikovi se nemohu vyjádřit, nebo jej nečtu a zatím ani neplánuji. Přečetla jsem si synopsi, ale příliš mi nezaujala. No to úplně každýho. Avšak většinu od vás doporučovaných anime mang se mi obvykle líbila, takže se ptám, proč Toriko? Proč si podle vás zaslouží pozornost? Možná jste to už někde říkali, psali, ale zhledala jsem tolik videí, že si nic podobného nevybavu. Pozor, než to řeknete, máme video. Chtěl jsi říct, tak řekni, jak se to video jmenuje. Proč začít Torikem 2? Ne, proč začít s Torikem. My jsme tehdy, jsme dělali proč začít s Nanatsu a pak jsme udělali video proč začít s Torikem. A já si myslím, že tam jsou všechny možné důvody, proč začít. Takže je to teď na tomhle kanále, není to na tom starým, je to teď na tom Amazon klasickým. Takže si to tam normálně zadej, proč začít Toriko, je to tak možná rok a půl starý. To je zrovna halus, protože jsem se na to dva dny zpátky díval. Fakt? Pěkně, dal jsem like? Já už jsem dal like před rokem. Okay. Takže tam máš všechny ty důvody. PS, Niko, jak nemůžeš zbožňovat Jurský park? To je pěkný, že si dáváš otázku sám sobě. To jsme někdo vásloví, ne? Jak nemůžu? Co já vím, jak nemůžu? Niko je totiž pozér, víš? On si myslí, že vznikl vám píza a pak všechno ostatní. Počkej, ono to tak nebylo? Hej, jak nemůžu, no. Je to dobrý filmat. Ne, nezbožňujeme ho, no, jako... Je to, bylo to zábavné, doteraz si z toho filmu pamětám veľa jokov. To nebylo. Ale jako... Film, který udělal kinematografii na dalších 20 let a on řekne, že to bylo vtipný, vole. Ale jako tam to končí, no. Ty vole, jsi si facku, fakt. Utří si čelo po těch sračky, vole. Jdem dál. David Fenstekuhr píše... Ke cosplesu. Hlavní cenou bylo Nintendo. No tak ještě, že jsem nešel. Tím je to vyřešeno, proto jsem nešel. Já jsem byl překvapený, že se všichni chovali, jak měli, což mi místy přijde neuvěřitelné. Bylo to super, lidi tancovali, alkohol nebyl zas tak drahý a dalo se s kým kecat. Druhý ručník se podle všeho uvidí, jak dopadne AF-ko. Jinak toto jste komentovalo i samotný Anime Fest na tom cosplay eventu alebo na jejich page, nevím, že těž byli překvapeni z toho, že lidé se tam neohovárali, neosočovali a tak, ale že to bylo fakt na takové úrovni a že to bylo příjemné, no. Tak byli tam ti vojáci, tak bych se asi báli, že by nedali do latě, no.
Každopádně jak Davidovi, tak Sayuri děkujeme za dotazy. Marie píše, cestování časem plus romance plus režisér Steins Gate, tak to je něco pro mě. A když si... To je to Orange Jirko, ne? Abys věděl. Tak to je něco pro mě. A když si tak ještě čtu tu novinku na vašem webu, vidím, že na scénáři pracovala ta, co dělala scénář u... Chihaya Fur 2. Třeba to vymyslel být. Feel good anime, doporučuju. Krvnoce, ne, myslím. Jo. Jinak, tyto plky se mi velmi příjemně poslouchaly a taky bavily. PS, pokud chcete krátké slice of life fantasy anime, zkuste Natsume Yujincho, kde je nejvíc BDS kocor, něco jako Nekomamushi. Ty vole. A pozor! Ty vole. Nikovi se rozšířili všechny zrodničky, který má. A ještě to krátké, je to fantasy. Ty vole. Dost dobré. A to slice of life to se mi nelíbí, jo. Děkujeme, Marie. Režim, je tam Neko, vole. Jacob D. Diablo. Kdo vyhraje? Goku nebo Saitama? No, pokud Saitama trefí Goku jako první, jak Saitama. Já myslím, že kdyby Goku pošel Dragon Ball a řekl, že nechce, aby Saitama měl power up, jakože One Punch, tak vyhraje Goku. No, ale to by musel mít, ale nějak. No, ale to je what if story. Konous nám píše, čus borci, juchu, byl jsem zmíněn v plkách, bombička. Na úvod jen řeknu, že Rejža, který se chopil Kabanery, nenatočil Terraformas, ale třeba Zápisník smrti High School of Dead nebo Kurozuku. Já jsem věděl, že ho někde poznám. Nějaký ňouma to teď překládá na Negofil Subu. To je právě Konous. No, takže mi přišel dostatečně schopný a docela mu věřím, no. Ale Bůh ví, v kolik na tom oddělá režie a co si studio ohlídá samo. I tak mě Titáni ve steampunku docela zajímají. A jelikož proberete Prince of Stride, tak jen řeknu, že jsem viděl 2-3 první epizody a myslím, že to má potenciál na adrenalinovou akční jízdu. Animace je líbivá a podle mě to v prvních dílech zatím moc neukázalo, i když krásně naladilo a můžou z toho vytlačit mnohem víc. Že vědete se pro Conryho? Doufám, že to bude jen a lepší. No, my jsme to tady probrali, takže... No a keď se Conry ozve, tak kludně. A k otázkám. Jak se Torrenovi líbí průběh Vikingů? První série mě nadchla a druhá nebyla o nic horší. Ovšem mě začíná štvat, že seriál rozebírá mnoho dějových línek a tak na hlavní postavu nezbývá mnoho místa. Která scéna byla nejvíc kulervoucí? Že by bitva v Anglii, střed Rola s Ragnarem nebo obřad zabití Jarla Borga, smrt Orla? Pro mě osobně nejkulovější scéna je na konci 4. dílu, kde se Ragnar připravuje, sedí na útesu na boj proti Jarlu Haraldssonovi. Je Lagerta tak sexy? Tak tohle dotaz na mě a na Nika. Ne, pýta se iba těba, takže já jsem urazený. Takže nepíšeš recenzi na Prince of Stride. Ohledně Vikingu, no, je pravda, že prostě od třetí série je tam hodně dějových linek, že fakt to rozvětvujou a je to takový hodně kecací. Je to kecací, ale například, jak jsme včera pozdrali ten druhý díl čtvrté série, to já jsem to teda nepovedal, ale jsem si celou dobu hlavě myslel, že to mají úplně dobře popreskakované, jakože nemám si ten pocit u toho, že ti to vadí, že to tam preskakuje. Naopak jsem právě má ten feeling toho, že to úplně sedí a že to je úplně dokonale zostříhané, že ten fakt strih tam je úplně dobře urobený. Mm-hmm. Jo, já souhlasím, i když je pravda, že mě trošku chybí ty první dvě série, kde opravdu to bylo Ragnar. No, a Ragnar, jo. A pro mě jako fakt ale asi... Ale víme, proč to tak je teda. No jasně, no. K té scéně pro mě byl asi jako celkově nejlepší ační scéna právě fight Ragnara proti tomu, jak se jmenoval, Haraldssonovi. Tam ten fight od toho post Jarla byl pro mě jakoby perfektní a vlastně miluju tu scénu ve čtvrtém dílu z první série, kde oni zaútočí a on utíká s tou sekerkou z toho lesa, jo. A jde tam prostě zachránit tu vesnici. Takže to jsou prostě perfektní momenty, pak už prostě se jenom zvětšoval rozpočet a víc lidí přišlo. A i ta druhá série prostě byla fakt superová na začátku, ta akce s Rolem, jo. Jo, je tam spousta momentů, no. Ale čo tako, že týká ty asi nejlepší scény, tak mě tak na mysl přišla, keď král Horik išel po Ragnarovi a potom přišel do té sály a viděl tam toho Thorsteina a zjistil, že jo. Fakt. Tak jo. To prostě, to byl moment, jak se tam všichni začali objevovat a no a prostě to, co se dalo dělej. No a je ale Greta tak sexy, ty vole. Katrin followujem na Instagramu, takže určitě. Ne, jako je to fakt úplně strašně sexy ženská, o tom žádná. A má dobrou krku. Zajímalo by mě, jaké další série ze zimní sezóny sledujete. Slyšel jsem o Prince of Stride, Eiginovi a určitě taky koukáte na Erased. Co další tituly? Chystáte se teprve něco dalšího začít, nebo vás další anime nezajímají? Já osobně koukám ještě na Grimgar, doporučení od Joka, Dimension 2TV a Schwarzesmarken, Německo, takže musím. No, on žije v Německu. No. To jsem nevěděl, vlastně se optal, proč nedojede na sraz. No, okej. Okay. Tak jo, ohledně těch sezóny, co tam ještě máme? No, tak já ještě koukám na As Class druhou sérii a jinak vlastně na nic, no. Ten Erased teda koukáme všichni, no. Je to dost boží, bude recenze.
A ohledně těch dalších titulů, tak ten Dimension a Grimgar, já určitě tyhle dva zkusím, ale bojím se, že mě ani jedno nezaujme natolik, abych to dokončil. Hey, Dimension mě už nezaujalo. Mm-hmm. To už vím, že to já tady nebudu ani spouštět. No, jinak asi nic jako z toho, co nezmínil potom dál. Já tam jako nekoukám nic, určitě čekám na Agina, až to skončí, abych to dal naraz. A to jistě platí pro Erased. Já si jdu nic. OK, díky Konosi a těšíme se na tvé články. Tak ale toto je koment pro Jirku, takže si ho můžeš přečítat. Guy Hachimon! Pojď. Nevím, co řešíte, Steins Gate je fucking epic. No, je, tam měli být emocie, vole. Je fucking epic, tak my víme, Steins Gate! My víme, Jirko, že to seš ty, takže... Už je tu víc lidí, vidí, Niko, kteří mají dva účty, vole. Vidíš, ten tvoj tam teraz nenapísal. No, to ne, to by bylo moc nápadný. Ne, nějaký vyjádření k tomu, že to je fucking epic. Ne, tak já prostě souhlasím, aby se to tady probíhalo. Ale já si myslím, že bychom mohli sdělit, nebo... OK, už jste dlouhý, že? A ďák a ďák, taky použiju necelovou otázku, když někdy po naší době v plkách. Negr nikému nechybí, no dobře no, já chápu. Jako vážně, kde ho máte, zemřel či tak? Ne, my taky nevíme, no. On hodně pracuje, dečka, takže on prostě nemá čas akorát. No, bohužel. Takže tak. No, navíc, on si vydělává na Japonsku, lebo jde v dunu do Japonska. Třeba tak. Bude vlog a blog navíc, a všechno. On toho moc nesleduje a nechce se moc bavit o věcech, které ho moc jako nezajímají, to jsou zrovna novinky. A jeho nezajímají ani plky a my, takže... No, to je pravda. Ono to pro něho to nemá budoucnost. Typický negr, vole. Ne, milé větě Honzi. No, tyhle plky využívají spíše jen jako, využijí jako otázky, protože stejně jako poslední plky si ždím těsně před nahráváním dalších. Guns musím dočíst, nebojte, Regine. Zatím jsem četl jen první svazek, je to zajímavé a určitě se vyjádřím, jen dejte čas, no. Přeci jen načíst hned 9 svazků nebude hned, ale když stačí si jen tak pustit, tak jsem si to pustil jen tak bez zvuku, kdybyste vyzrazovali příběh. Jako na nacu bohužel asi nečtu, ale zdali vám to udělá radost, tak taky si budu pouštět, možná i se zvukem, ale nevím, někdy bych se k tomu rád dohrabal, takže asi si to užiju naplno, ale ten palec nahoru samozřejmě dám. Ne, tak na nacu už nemusíš, protože na to jsme se vyprdli. A my jste to jako někteří špatně pochopili. Jako my nechceme, abyste prostě jako uměle to teda jakoby nějak navyšovali nebo tak, spíš prostě... Aby jsme to zkusili pozorit, no. Ne, no. My chápem, prostě je toho moc asi pro vás, no, okej. Okay. Novinky čtu všechny pravidelně, se koukám jen tak, zdali něco nevyšlo, ale kolikrát si říkám, že zdali teda mám jako pan Liška jen napsat jedno slovo, či tak jako klidně, problémy to nedělá. No... Hej, tady pan Liška nenapsal nic? No. Pane Liško, styď se. On umřel. Hej, pan Liško nenapsal, že to budu na tom až 4 hodiny, takže okay. Na jiné video. No, tady jako taky, pokud prostě článek zajímá, tak napíš, jako když už teda všechny ty články čteš, tak napíš. Super novinka. Dobrý, v pohodě. Líbí se mi, těším se. Jsi super borci. Dobrá práce, milujem vás. Ne, dělám si srandu. Prostě, jak chceš. Jinak děkuji Konosovi za objasnění, jenom bych chtěl dodat, že samozřejmě se snažím na ty otázky sám najít odpověď a až pak se ptám, ale právě se mi stane, že si nejsem jistý, či prostě si připadnu, že jsem jediný, co to řeší. Tady teda se baví o těch soundtrackích a tak, takže vyřešeno. Dál, ještě před otázkami díky za pozdrav z Olomouce od Jildra, jsem si říkal, že zdali nejsem sám, nejseš a Olomouc není tak daleko, takže byste oba dva mohli dojet. Otázky. Jak dlouho trvá, než vyjde anglický svazek? Četl jsem první kapitolu Platinum End a jako zaujalo mě to, ale prostě to mám jako joke a nebaví mě sedět u monitoru a radši mám, když to držím v ruce. Ale no, zrovna to, Platinum End je titul, který bude na 1000000% od Vizu vycházet. No ale ještě otázka se nevíždy, takže... V Japonsku vyšlo první volunko, takže minimálně rok ještě. No, nějak tak. Já bych řekl, tak rok asi by to mohlo být, nicméně až to bude vycházet, jak to bude vycházet... je to týdeník nebo měsíčník, teďka? Měsíčník. Tak to bude volunko tak jednou za rok, ne? Tak to Ivan už nebude jednou za rok. No jasně, většinou ten rok jako by si myslím, že... Nebo až jsou tak 4 volumka jako. Tak si počkáš ještě o ně dlouho. To záleží jako u které série. Ale tohle je zrovna titul, který... No jasně, tak jako má to i nějakou jako automu za sebou a tak, ale... Hej, u tohohle si asi počkáš na docela dlouho. Tore, ne, budeš pokračovat Black Clover? No, rád bych, ale dokud se neudělá boku, tak nikdy. Clover. Clover! Clover. Vážně se to čte Code Geass a ne Code Geass? A chápu dobře, že ta manga, co k tomu vyšla až po anime, stejně tak i novely. Ještě to Code Geass, no, ale... Jo? Ale mám tady Mika, který má teda Code Geass, a ne na Code Geass. To je cool, vlastně, Geass. Tak jako Code Geass je v pohodě, ale Code Geass je sračka. Jo. No, Niko, ty seš frajer na Code Geass. No a čo to potom počkáš? No, jestli bylo první anime, pak až novely a všechno, nebo naopak? Mně to se zdá, že to vychází z novel, no, mangu to ani nemá. Dobře. Má to mangu, ale byla tak po anime. Už to má mangu? Fakt, ale jsem se má mangu dlouho už, ale... Ale já jsem se ho snažil, ale to ale není dostupné. Ale nevychází to z mangy. No, já myslím, že... Lebo já jsem se ho snažil před pár rokmi vyhledat a... No, asi ho nekoupíš, nicméně na internetu možná... se najde někde pár. Můžeme doufat. Co říkáte na to, že Disney takhle odkoupil značky jako například Marvel či tak? Vím, že to není aktuální, ale tak mě to vnuklo do hlavy. Jo, a co si myslíme o Dark a Deep webu? No, takže kluci, tak Dark a ten druhý web, Deep, co si myslíte? Joku, ty jediný asi, kdo to znáš pořádně, ne? Ne.
Nelži, vole, já vím, že se tam chodil. Víš, co to je, Niko? To je internet v internetu. To je druhý internet, který je schovaný pod normálním internetem. What? Jako bez prdele. Že jo? A co tam je, kámo? Já ty jsi prdě, já si myslím, že to víte, boys, vole. Ty to víš? Co? Tak prostě dark web je to, že to je web, který je schovaný. Nebo ne web, to je internet, který je schovaný. Je to tak, ne? Ale jsou jak krv. To je prostě, normálně chodíš prostě seznam a blbosti a pak máš prostě, jsi na seznamu a najednou něco uděláš, to něco, co prostě umělo ti nejlepších z nejlepších. A prostě se dostaneš na černý trh stránek a všeho možného. Co ale haluze, vole. To není tak, že něco uděláš, to je haluz, vole. Ne, to není haluz, tam pokud to umíš, tak se tam fluidu dostaneš. Já jako. Vím, ale tak prostě... To je prostě jakoby internet jakoby schovaný za naším internetem. Tam prostě třeba jako nekecám, tam jsou... si najmeš zabijáka, tam prostě máš trh černý masné, to jsou ty stránky jako věci, které normálně najdeš, jako. No, takové jako vážné věci, no. Třeba i teroristické je takové věci, to jsou prostě. Ale prostě, I don't care, mě to jedno. Tak mě taky no, ale... Zajímavý. Ale aďáku, ty jsi tam asi dostal. Já mám nejraději weird part of the internet, takže... Okej, okay, a taky Pornhub, my víme. No a ohledně posledního dotazu tady dnešních plků Disney. Tak já jsem rád, protože já mám pocit, že Disney jako nějak prostě neškodí těm značkám. A mají hlavně peníze a podporují to, takže. Můžou si to dovolit a hlavně víme, že jakmile Disney něco odkoupí, tak bude milion dílů, takže why the fucking no. Já znám rozširování vesmíru, proč ne. A myslím si, že s komiksovkama se mi to povedlo, ze Star Wars jim to taky povede, už povedlo, takže jako proč ne. To, že mají Pixar a Disney pod palcem, super, jako to je. Já nemám vůbec s tím problém, jsem jedině rád, protože to studio prostě, jak říkal Niko, má ty prachy a může si to dovolit. Ale ani oni jdu po té kvalitě, čože cítit. OK, tak to je všechno z dotazů. A jelikož je to dlouhý, tak prdíme vlastně na tu finální naší dělití srdíčka. A necháme to do příštích plků. Příště možná, pokud budou anglické titulky, tak se dočkáte jednoho filmu. No, všetci jsme na něm hypnutý. Tak doufáme, že to vyndá, že vyndou anglické titulky. No a od nás je to vše, doufáme, že se vám plky líbily, já si myslím, že byly zase hodnotný, že to bylo plno. O 2 hodiny hezký. No, ne, on to zkrátí na 1.5 hodiny. A mějte se všichni krásně, milujte se a hlavně nás prosím, prosím, podporujte nadále. A hlavně přihlašte se na naši událost, protože fucking přednáška o nostalgii, plky life, tombola. A to tu ještě nebylo. A to tu ještě nebylo. A hlavně zadarmo. Tak jo, mějte se. Takže čau, tě mají. Čau. Čau.